Dobrý večer, milí přátelé. Já moc děkuji za krásné uvedení. A planetárium mám velmi, velmi rád. Moc rádi sem chodíme s manželkou na různé nejrůznější akce. A vždycky, když sedávám tamhle v tom jednom z těch pohodlných křesel, tak si říkám, ještě, že nejseš tam vpředu na tom pódiu, protože jsem takový plachý introvert spíš a už je to tady. Takže děkuji také vám, že jste přišli v takovém hojném počtu. Jsem šťastný, že tady vidím zejména tolik mladých lidí, to je krásný. Protože genetika je krásná a pojďme tedy na genetiku, protože jste nepřišli kvůli mně, ale kvůli genetice. Tak to určitě vnímám. Ta přednáška se jmenuje Tajemství genů a má podtitul Od vzniku života po genom člověka, ale klidně by se mohla jmenovat třeba 10 nejzajímavějších nebo největších otázek genetiky a evoluce. Budou to takové střípky, z nich se pokusíme poskládat nějaký obraz, nějakou mozaiku ohledně genetiky a evoluce. Pojďme k první otázce. Co je to život? Co je to život? Zdánlivě jednoduchá a přitom tak ohromně těžká otázka. Všichni tak nějak intuitivně rozpoznáme, že kámen je neživý a opička, naše kočička, pejsek, jsou živý tvorové. Také známe atributy života, jako je třeba reprodukce, metabolismus, růst, adaptace, odpověď na různé stimuly a podobně. Ale jak jednoduše, pokud možno minimalisticky, definovat život? Těch definic je ohromné množství. Mně se líbí nejvíce definice americké společnosti pro letectví a kosmonautiku NASA, která říká, že život je zaprvé otevřený systém, čili systém, který si vyměňuje látku a energii s okolím. Za druhé, to je systém, který je schopný replikace, to znamená jakési cyklické reprodukce. Dále je to systém, který je schopný samosestavování, to znamená vytváření určitých často hierarchických struktur, které mají fraktálový charakter mnohdy. To znamená, když zoomujeme in nebo out, tak se ty paterny, ty vzorce nemění. A potom je to také systém, který je schopný evoluce, to znamená jakési změny v čase. Známá je také hodně definice Geralda Joyce, který říká, že život je samoudržující se chemický systém schopný darwinovské evoluce. A my jsme s profesorem Trifonovem, velkým evolučním biologem z Izraele, s kterým mám tu čest mít také několik společných článků, kdy si debatovali o té definici života a on porovnal 123 definic života a zjistil, že se tam nejčastěji opakuje slovo reprodukce, variace a evoluce a pouze čtyřikrát se tam opakuje nebo vyskytuje slovo buňka. To znamená, buňka není úplně nutná pro většinu definic života. Když budete chtít, potom můžeme se k tomu klidně vrátit do diskuzi o tom, jestli třeba viry jsou nebo nejsou živé, jak to vnímáte. Protože pokud vlastně použijeme tuto minimalistickou definici, že to je, že život je reprodukce s variací, tak tam by potom patřily všechny ty jednoduché primitivní entity, jako jsou viry, viroidy, plazmidy, satelitní DNA, transpozony a podobně. Jo? My jsme právě na bázi této definice potom spolu s Trifonovem napsali nějaké články, kdy jsme se snažili zřídit nový taxon, novou říši života, kterou jsme nazvali acitota, to znamená jako bezbuněční tvorové. Když budete chtít, můžeme se k tomu zase vrátit, nebo k těm vírům. To je dneska takové aktuální téma. Pojďme dál. Život má ohromnou sílu a život má ohromnou sílu. Je prakticky všude, kam se podíváte, do jakéhokoliv prostředí se podíváte, tam najdete nějaké živé tvory. Když se podíváme například z hlediska velikosti těch organismů, tak tady máme na jedné straně toho spektra máme drobounké bakterie, které jsou velké několik mikrometrů a na druhé straně tady máte stromy ohromné sekvoje, které jsou větší než 100 metrů. A nebo když se podíváte na naši planetu Zemi do nejhlubších míst, do Mariánského příkopu, tak tam najdete třeba organismy, jako jsou červy, a nebo naopak na nejvyšší hoře naší planety, na Mount Everestu, tam najdete určité řasy nebo rostliny,
v těchto drsných podmínkách těch velkých nadmořských výšek. A nebo pokud se podíváte podle teploty, tak zase na jedné straně tady máte bakterie, které žijí v horkých pramenech Yellowstoneského národního parku nebo na Kamčatce, tam v těch sopkách. A na druhé straně tady máte organismy, které žijí třeba v Antarktidě, v velice nízké teplotě. Čili je tady ohromná pestrost, ohromná variabilita, diverzita života a za tím vším, za tou vší variabilitou jsou jednotící principy. Za tím vším stojí jednotný genetický kód, stojí tam jednotná biochemie, podobné, velmi podobné procesy. Dnes se předpokládá, nebo dnes asi známe 1 000 000 druhů biologických na naší planetě a předpokládá se, že jich existuje asi 10 až 30 milionů. A od vzniku života na Zemi se předpokládá, že existovala asi 1 000 000 různých biologických druhů. Další otázka je, kde život vznikl. Existuje celá řada scénářů, kde život vznikl. Máme tady například scénáře, že život vznikl v mořích, oceánech, anebo alespoň v nějakých mělkých lagunách, kde docházelo k opakovanému zahušťování určitých těch stavebních kamenů, těch organických látek, z nichž ty primitivnější první replikátory vznikaly, protože tam docházelo k opakovanému zmražování, rozmražování, zahušťování, zakoncentrování a podobně. Pak tady máme představu takzvaných černých kuřáků, black smokers, což je představa, která umístila vznik života na dno oceánu. U Galapág byly nalezeny podmorské sopky, ti černí kuřáci, oni jsou velcí tak stovky metrů zhruba. A tady je to tak, že vyvěrá přehřátá voda, ohřátá od magmatu země, vyvěrá do té studené vody oceánu a potom tam je bohatá na různé kovy, jako je železo, mangan a podobně. A potom při styku s tou studenou vodou oceánu dochází k krystalizaci a postupně k sedimentaci a v okolí tady těch black smokers dochází k ukládání tady těchto z těch látek a k vytváření zvláštního termofilního ekosystému, ekosystému termofilních organismů. Organismů, které jsou adaptovány na vysoké teploty. V podstatě jsou to pekelné podmínky, protože tady máte ohromně vysokou teplotu, máte tady úplnou tmu a máte tady ohromný tlak v té velké hloubce, který by rozdrtil samozřejmě každého potápěče. Jo. Takže tohle je další představa těch černých kuřáků. A potom samozřejmě není úplně vyloučená představa, ta scénář další, scénář panspermie, to znamená, že byl život přenesen na naši Zemi třeba z Marsu. Ten meziplanetární expres, jak se tomu někdy říká, je principiálně možný. Na naší planetě byly nalezeny stovky úlomků horniny pocházející z Marsu a také současně jsou známy různé extremofilní organismy, zejména bakterie, které by to putování tím meziplanetárním prostorem byly schopny přežít. Například bakterie Deinococcus radiodurans je bakterie, která žije v jaderných reaktorech. To znamená ohromně adaptovaná na tvrdé záření. K tomu se ještě za chvíličku vrátím, k té otázce panspermie. Vědci se od 50. let snažili nějakým způsobem simulovat podmínky vzniku života v laboratoři. Vyšli z té základní představy, že atmosféra v okolních planetách naší soustavy je redukující, to znamená, není tam kyslík, a domnívali se, že takto vypadala i atmosféra na naší Zemi. A vytvořili takovouhle aparaturu, do níž napumpovali plyny, jako byl dusík, vodík, amoniak, metan a vodní pára, pozor, není tam kyslík, jo? A vytvořili dva takové kompartmenty, jeden simuloval pradávnou atmosféru, tady zavedli také elektrody, které simulovaly blesky na dávné Zemi a tady je simulace praoceánu, zahřívali to, aby zajistili cirkulaci a potom to hermeticky uzavřeli, vysterilizovali a nechali to týden běžet. Jo. A stalo se to, že po 3 dnech ta kapalina zežloutla a po týdnu odebrali tím kohoutem dole, tady, jak vidíte, odebrali vzorky a provedli analýzu odpovídající tehdejší době, a to papírovou chromatografii, a zjistili, že se tam nacházejí všechny
všechny hlavní báze nukleových kyselin, to znamená adenin, tymin, guanin, cytozin a také uracil, který se nachází v molekulách RNA. A také se tam nacházejí cukry a také se tam nacházely všechny, a to je nejdůležitější, všech 20 proteinogenních aminokyselin. Ano. Ty, co vytváří dnešní proteiny. Ono postupně byly tyhle experimenty modifikovány různými způsoby, takže místo blesku třeba používali pícku a různý tlak vytvářeli vysoký a podobně to modifikovali. Nicméně ty výsledky byly v principu stejné. I když později byly námitky, že ta atmosféra na naší pradávné zemi nemusela být až tak redukující, že tam mohl být nějaký kyslík, protože bylo zjištěno, že kyslík se uvolňuje jednak z některých hornin a také vzniká fotolýzou vody. Takže proto právě potom vědci přesunuli, my jsme takový přizpůsobiví tvorové vědci, podle těch faktů se prostě přizpůsobíme, vždycky přesunuli to prostředí na to dno těch oceánů k těm Black Smokers, kde nebylo tolik toho kyslíku. Pojďme zpátky ještě k té otázce panspermie. To je téma velice starodávné, už v 5. století před naším letopočtem Anaxagoras, řecký filozof, říkal, že život i vesmír jsou bez konce, i bez začátku i konce, a že živé organismy nebo zárodky života putují z jednoho konce vesmíru na druhý. Tuto představu zastávali i takoví významní badatelé, jako byli na konci 19. století, na počátku 20. století Lord Kelvin, anebo také Svante Arrhenius. A dokonce ve 20. století potom Sir Fred Hoyle, ten byl velkým propagátorem tady té panspermie, to je, mimochodem asi víte, autor toho z názvu Big Bang, Velký třesk, čímž tehdy vlastně Fred Hoyle chtěl zesměšnit tu představu George Gamova, horkého počátku. Chtěl říct něco jako, že hodně povyku pro nic nebo prázdný sucht nejvíc duní, a přitom se ten termín Big Bang velmi dobře ujal a je základem současné kosmologické představy. No a také samozřejmě nutno zde zmínit Francise Cricka, což je jeden ze spoluobjevitelů struktury molekuly DNA v roce 1953, který říká, podívejte se, nakonec teď i dnes vědci přemýšlejí o tom, že by naplnili vesmírný koráb nějakými živými organismy a poslali by ho někam na jinou planetu, tak proč takhle nemohli uvažovat nějaké vyspělejší civilizace před těmi zhruba 4 miliardami let? Vesmír je velice bohatý na organické látky. Na Zemi denně dopadá 150 tun organického materiálu. A dříve to bylo ještě více, protože nebyla tak kyslíkatá atmosféra, v níž vlastně většina těch impaktů zhoří. Že? A právě to, co dopadlo na tu Zemi, tak tam v těch mělkých lagunách potom mohly probíhat ty první prebiotické reakce. Zajímavé jsou meteority typu chondritu, což jsou kamenné meteority, které nejznámější je Marchisonský, který dopadl v Austrálii v roce 1969. A ty jsou zajímavé tím, že obsahují takzvané chondruly, což jsou takové jakési dutinky, v níž bylo postupně objeveno velké množství aminokyselin, 64 aminokyselin, a z toho bylo 8 těch proteinogenních, těch pozemských, těch aminokyselin, které vytváří dnešní proteiny. A dokonce tam, kdyby vás to zajímalo, tam byla nalezena racemická směs těch proteinů, těch aminokyselin, takže to je zase další otázka k debatě, jak proč vlastně si dnešní proteiny vybrali pouze jeden typ z hlediska té točivosti těch aminokyselin. Tady ještě na tom obrázku vlevo dole vidíte takovou zajímavou věc, že mezi 3,8 miliardami a 4 miliardami let bylo období, které se označuje Late Heavy Bombardment, období, kdy Země byla ohromným způsobem masivně bombardovaná meteority, a právě s tím, je to právě doba, kdy vznikl život, čili to je zajímavá korelace, ale zatím nevíme, jestli to tak, že ten život sem byl přinesen díky tomu ohromnému bombardování některým z těch meteoritů, a nebo to bylo tak, že ten život potom byl umožněn až poté, co skončilo to bombardování a už ten vlastně ten život se mohl normálně rozvíjet. Tady ještě vidíte zpět ten meziplanetární expres,
kdy bylo zjištěno, nějakým způsobem bylo spočítáno, že když dopadne nějaký asteroid třeba na Mars a vymrští horninu, takže nedojde k nějakému silnému přehřátí, které by zničilo zárodky života. Pak bylo spočítáno, že drtivá většina těch vystřelených, vyvržených částic putuje miliony a miliony let. Tady byl nalezen jeden kousek na Zemi, který putoval 15 milionů let, ale bylo také spočítáno, že každý desátý miliontý kousek doputuje z Marsu na Zemi za dobu kratší než je jeden rok. Jo. A tak to už je doba rozumná celkem, kterou mohou přežít některé, jak se říká, ty extremofilní bakterie třeba. A při tom dopadu také bylo ukázáno, že se zahřívá, silně zahřívá potom při tom průletu atmosférou jenom ta povrchová část toho dopadu, kdežto ten vnitřek celkem tam by vevnitř by přežili ty organismy. Pojďme k další otázce. To je velmi zásadní otázka, otázka evoluce. Stále se vedou debaty o tom, zda evoluce probíhá plynule anebo ve skocích. Na jedné straně je ta představa darwinistická, gradualistická, říkáme, podle níž dochází k hromadění neustálých, drobných, postupných změn, jak je to vidět zde. A na druhé straně tady máme představu Eldridgea Goulda, to je takzvaná teorie přerušovaných rovnovách, podle níž byla období dramatických až skoro katastrofických změn, která byla střídána obdobími, kdy se nic moc jako nedělo, relativního evolučního klidu. Jo. A tohle ta představa lépe odpovídá tomu, že vlastně nemáme moc fosilních nálezů těch přechodných forem, protože ty přechody byly velice rychlé a lokální třeba. Tady na tom obrázku dole vidíte zajímavou věc. Tady vlevo dole, k tomu se ještě vrátím, vznikl život a prvními replikátory byly asi molekuly RNA, ne DNA, ale molekuly RNA. A potom tady život ty 3 miliardy let se vyvíjel stále, skomíral, bychom mohli říct, skomíral v jednobuněčné podobě, ať už to byly eukaryota nebo prokaryota, to znamená organismy s pravým jádrem nebo bez něho, anebo archebakterie, archea. Nic moc se tady nedělo, 3 miliardy let, a potom před nějakými 530 miliony let došlo k výbuchu designu, kdy ten strom života se rozkošatil do nevídaného, do ohromné palety tvarů, barev a vůní, bychom mohli říct, a vznikly všechny taxony, které dneska známe, víceméně. Ono se sice ještě teda debatuje také, nebo je dneska už známo, že asi 100 milionů před tou kambrickou explozí, tomu se tak říká kambrická exploze, tady byla takzvaná ediakarská fauna, ale z ní nemáme toho moc dochováno, protože tam nezanechala tato fauna, nezanechala nějaké ty schránky. A já vždycky tady u toho obrázku říkám, podívejte se, bakterie bez nás přežily 3 miliardy let a my, pyšní pánové tvorstva, kolik bychom vydrželi, kolik dní bychom vydrželi bez bakterií? Já si myslím, že tak možná jeden na to stěží. Jo. Můžeme zase se vrátit, když budete chtít k tomu tématu třeba mikrobiomu, to je velice dneska aktuální, takové zajímavé téma, že si ten druhý mozek vlastně nosíme každý ve svých střevech, asi ten kilogram toho mikrobiomu, kde je vlastně víc genů, než je geny našeho těla a podobně. K tomu teď nebudu odbíhat, ale když budete chtít, můžeme se k tomu vrátit. Takže to je otázka evoluce. A dnešní živé systémy jsou tvořeny většinou tedy proteiny, řekněme, a médiem pro uchování genetické informace je molekula DNA. Jenomže molekula DNA potřebuje ke svému kopírování proteiny, enzymy proteinového typu, a naopak proteiny zase jsou kódovány molekulou DNA. Čili je tady otázka, co bylo dřív. Otázka podobná tomu, zda byla dříve slepice nebo vejce. A krásným elegantním řešením tady této záhady byl objev tzv. Ribozymů, neboli RNA enzymů, což jsou molekuly RNA, které jsou schopny jak kódovat informaci dědičnou, tak současně ji realizovat. To znamená, oni jsou schopni provádět jednoduché katalytické reakce, to znamená štěpení, kopírování, spojování, různé translokace a podobně. A takže na počátku tady podle této představy toho RNA world, RNA světa,
byla molekula RNA samoreplikující se, postupně se tady na ní navázaly nějaké aminokyseliny, které třeba pomáhaly nějakým způsobem stabilizovat tu molekulu nebo pomáhaly nějak té replikaci a byla tam hnedka nějaká selekční výhoda a následně potom v další fázi vznikly mnohem přesnější, rychlejší, účinnější katalyzátory v podobě proteinu neboli bílkovin a na druhé straně tady vznikla molekula DNA, která se stala mnohem lepším médiem pro uchování dědičné informace, protože je stabilnější a umožňuje kódovat mnohem komplexnější, delší informaci. A potom zase někdy ještě později vznikla buňka. To je velká otázka evolučních biologů, kdy k tomu došlo. To moc jako úplně nevíme, ale nicméně DNA je, můžeme říct, pozdní příchozí. A ta přeměna z toho světa RNA do toho světa DNA, RNA také a proteinu stále probíhá. Stále k tomu dochází, že některé molekuly RNA funkční jsou nahrazovány, u některých třeba bakterií a tak podobně, jsou nahrazovány proteiny. Možná se ptáte, zda se nám z toho světa RNA do dneška něco dochovalo. Odpověď zní ano, dochovalo. Jsou to takzvané retroelementy nebo retrotranspozony. Jsou to mobilní genetické elementy, které se nachází v ohromném množství v našich všech genomech, nejenom v lidském, ale i ve všech dalších genomech, kam se podíváte. Například člověk obsahuje jenom 100 000 endogenních retrovírů v našem genomu. To je jakási časovaná bomba, protože o těchto elementech, o těch mobilních genetických elementech je známo, že jsou aktivovány nejrůznějšími stresy. To znamená, když by se člověk jako druh dostal do nějakého stresového prostředí, třeba nevím, teplota nebo nějaký útok nějakého patogena a podobně, tak je možné, že dojde k aktivaci, rozeskákání se tady těch vírů, anebo tady těch transpozonů, těch jumping genes. To bychom teda koukali, si myslím, a jejich ohromné množství, jak říkám, některých až 1,5 milionu v našem genomu, těch kratších, těch dalších třeba 850 tisíc kusů těch elementů v celém našem genomu. A ten jejich životní cyklus vypadá tak, že se nacházejí samozřejmě v genomu v jádře, že genom se nachází v jádře a teď nejprve dojde k přepisu do molekuly mRNA, mediátorové RNA, a potom dojde k takzvané translaci neboli překladu do proteinu. Tady ty černé kuličky, to jsou takzvané GAG proteiny, které potom následně vytvoří virům podobnou částici, virus-like particle, a uvnitř této virům podobné částice dojde k takzvané reverzní transkripci, což zajišťuje molekula reverzní transkriptázy, enzym reverzní transkriptáza, kdy je přepsána dědičná informace z molekuly RNA do komplementární DNA a tato nová kopie vlastně toho elementu, to je nová kopie, další než tady, co byla v jádře, ta se potom dostane do jádra, migruje do jádra a tam se včlení do nového místa, čili vždycky tady to skákání těch skákajících genů má duplikativní charakter, vždycky se zmnožují. Oni stále jich přibývá a přibývá. Ty naše genomy nejsou schopny se úplně bránit tady těm elementům, i když dneska už víme zase, že existují jakési mechanismy, ale dřív se říkalo, že u rostlin existuje one-way ticket to genomic obesity. To znamená jednosměrná jízdenka k genomové obezitě, protože to vypadalo, že opravdu ty genomy jsou schopny se pouze zvětšovat a nemají cestu zpět, ale dneska už víme tedy, že to tak není. A pokud se podíváme na ten náš lidský genom, tak pokud to prohledávání genomu z hlediska tady těch skákajících genů jakoby změkčíme, tak až 70% naší genetické informace tvoří tady ty skákající geny a potom k tomu se dostanu ještě za chvíličku, jenom 1,5% naší genetické informace tvoří geny. Jo, jenom 1,5%, velice málo. Jsou to parazité v našem genomu. A možná se ptáte, jaké tedy byly ty nejprimitivnější formy buněčného, autonomního života. Dneska známe takzvané stromatolity, které jsou staré 3,8 miliardy let. Toto je fotografie ze žraločí zátoky v Austrálii. Ty stromatolity jsou takové bochánkovité útvary různé velikosti, kde na povrchu jsou synice neboli cyanobakterie, to znamená bakterie, které vlastně produkovaly do naší atmosféry kyslík jako první a oni používali ten kyslík jako jed, kterým bojovali proti svým konkurentům, proti jiným bakteriím, aby je teda likvidovali a nakonec se ta planeta ta naplnila tím, ta atmosféra naplnila tím kyslíkem do těch nějakých 21%, že?
Tady tady v té žraločí zátoce, já se tam teda se přiznám nebyl, hrozně bych se tam rád někdy podíval, musí být fascinující to, že jdete po takovém dřevěném mostíku, jak vidíte na té jedné fotografii, a vidíte ten život v té podobě, v jaké byl v samém počátku, při samém zrodu. A co je druhá fascinující věc pro mě, teda, že tady vidíte tu kontinuitu života po ty 4 miliardy let. Takhle to vypadalo před 4 skoro miliardama let a takhle to je stejný u teďka. Jo. To je úplně něco fascinujícího, podle mě. Takže takhle to nějak vypadalo na zemi, kde vznikal život. No a potom se ten strom, jak už jsem říkal, života po té kambrické explozi rozkošatil do té podoby, jak ho známe dnes, do těch všech základních taxonů, to znamená, máme tady bakterie, máme tady archea, máme tady eukaryota, že jo, kam patří rostliny, živočichové, prvoci, houby a další. Prostě dneska je ten systém velice složitý, ani se přiznám, že se v tom úplně nevyznám. Tohle je takový ten jednoduchý, až bych řekl, dětský skoro strom. A také tady jsem schválně dal obrázek, jak se dá vyjádřit umělecký strom života od Gustava Klimta. A také bych doporučil navštívit v Římě v chrámu svatého Klimenta, jestli jste tam někdo nebyli, tam jak je pochovaný Konstantin Cyril, vlastně bratr Metodějův. Tak tam suterénu je pochovaný a tam na oltáři je krásné zobrazení stromu života. No a fascinujícím prvkem nebo rysem stromu života je horizontální genový transfer, horizontální genový přenos. Já tomu říkám genetický internet. Je to vlastně, že víte, že dědičná informace se přenáší z rodičů na potomky, ale také právě o tom tady běží, se přenáší mezi druhy biologickými různými druhy a často i velice vzdálenými, často i velice nepříbuznými. Je to známé zejména tedy u bakterií, kde určitě jste o tom někdy slyšeli, takzvaná konjugace, to znamená dojdou do kontaktu bakterie, tam se vytvoří takový můstek a můžou předávat si dědičnou informaci. Pak je tady takzvaná transdukce, kdy tím přenašečem je bakteriální virus neboli bakteriofág. A pak je tady transformace, to znamená holá DNA přepluje z jedné bakterie, která se třeba rozloží do té jiné bakterie. Ale ukazuje se v poslední době velmi silně, že to není doména pouze prokaryotických organismů, tedy jenom bakterií, ale že horizontální přenos je velice častý i u eukaryot. Jsou příklady, kdy třeba, když jsou v kontaktu hostitel, parazit, jo, z nějakého parazita se přenese jeho DNA do hostitele. Nebo dokonce jsem někde zachytil, že jak máme ten střevní mikrobiom, takže tam také došlo k horizontálnímu přenosu vlastně mezi lidským genomem a tou bakterií. Jo. Takže je to hodně příkladů, můžeme se k tomu vrátit v diskuzi, když budete chtít. Nakonec i endosymbioza, eukaryotická buňka vznikla endosymbioticky, kdy vlastně dneska tam máme organely, jako jsou mitochondrie a chloroplasty, které vznikly původně z bakterií a také potom, co byly pozřeny tady ty původní bakterie a dali tedy vzniknout těm organelám, tak došlo k masivnímu transferu DNA do jádra té buňky, anebo tedy ty geny se postrácely. Některé se postrácely, některé byly přenešeny do jádra. A tady vidíte vpravo, dole na tom obrázku zase, že ten propletenec větví je takový, že ani bychom spíš neměli mluvit o nějakém jednoduchém stromu života, ale spíš o jakési pavučině nebo nějaké síti, pavučině života, která obepíná tu naši krásnou modrou planetu, abych parafrázoval Karla Sagana, tu bledě modrou tečku, řídící se mrazivou prázdnotou vesmíru, ohromnou rychlostí. Čili to genetické inženýrství je ohromně časté a, jak už jsem říkal, mezi i velmi vzdálenými, nepříbuznými taxony. A právě díky tomu, že příroda sama od sebe předává geny mezi často velice vzdálenými, nepříbuznými druhy, se vůbec, jako my vědci, tedy nebojíme GMO, geneticky modifikovaných organismů, protože je to něco, co příroda dělá od pradávna, od svého vzniku, od vzniku života. A je to něco, co my pouze jako vědci děláme za prvé rychlejc,
cíleně a přesně. Jo. Jinak je to úplně totéž, akorát bychom na to museli dlouho třeba čekat. Tady jsem vám uvedl několik příkladů, třeba zlatá rýže. Jo. Na nedostatek vitaminu A zemře ročně 2 miliony lidí na naší planetě a 500 000 lidí oslepne kvůli nedostatku vitaminu A. A kolegové Ingo Potrikus vložili gen z narcisu do rýže, gen pro vitamin A do rýže a vytvořili takzvanou zlatou rýži a ta umožňuje dneska, nebo bude doufáme umožňovat i v budoucnu, zachraňovat tady ty všechny životy těch lidí, kteří nemají dostatek prostě toho vitaminu a živí se rýží. Pak je tady případ těch pavoučích kos vpravo nahoře, kdy byl přenesen gen pro pavoučí vlákno z pavouka do genu kozy a v mléce té kozy je syntetizován, je produkován protein, který je možný vyextrahovat a vytvořit z něho nějaké vlákno, které, jak jsem se dočetl, má 6x větší pevnost než ocelové lano. Jo. Nebo tady ta prasátka, vlevo dole, prasátka na transplantace. Prasátko je pro nás nejlepším dárcem orgánů, zřejmě proto, že velikostně to tak nějak zhruba odpovídá člověku. My dneska jsme schopni, máme určité molekulární nůžky, molekulární lepidla, kdy jsme schopni třeba vystřihnout gen, třeba pro inzulín, ten gen vložíme do bakteriálního plazmidu, tam se nám namnoží do ohromného množství ten gen pro inzulín a naprodukuje se nám ohromné množství inzulínu, takže nemusíme zabíjet třeba ta prasátka, z nich se to dříve izolovalo a podobně. Ale zpátky ještě k těm prasátkům. Totiž oni obsahují, tak jak jsem zmiňoval, člověk má ty endogenní retroviry, těch 100 000 endogenních retrovirů, tak ta prasátka mají také endogenní retroviry, ale prasečí, a ty by člověku vadily. Takže kdyby došlo k té xenotransplantaci, tak by to tam dělalo pěknou neplechu. Takže kolegové byli schopni právě pomocí moderních technologií, jako je CRISPR-Cas9 a dalších, vyblokovat receptory pro tady tyhle endogenní retroviry u těch prasátek. Navíc tam ještě teda vložili nějaké geny z člověka do toho prasečího genomu, plus ještě některé geny prasečí zase odstranili, aby nedošlo k nějaké bouřlivé imunitní reakci pro té xenotransplantaci. Jo. Potom tady ještě takový další spíš jako kuriozitka, jako perlička, je příklad, kdy byl vnesen gen pro luciferázu ze světlušky do rostliny, do stromu. A potom, když se tedy zalévá ten strom luciferinem jako substrátem, tak svítí. Já si myslím, že osvětlení Brna takhle zatím se jako neplánuje. To by asi bylo docela nákladné a složité. A jenom spíš takové příklady, co všechno je možné dělat. Samozřejmě tady můžete hnedka se ptát, jestli máme právo na všechno to, co dokážeme, také, jestli máme právo také dělat. Že? To, co dokážeme, jestli máme morální právo to dělat. To můžeme klidně o tom diskutovat, když budete chtít, to záleží. To je názor od názoru jiné. Tak, možná si říkáte, ten pán předu nám tam něco vykládá pořád o evoluci, ale kdo ví, jak to s tou evolucí je, jestli vůbec nějaká existuje, jestli ho někdy někdo viděl, jo, teď je to tak pomalé. Můžu vás ubezpečit, že evoluce je prostě v dnešní době fakt. Mezi seriózními věci je to fakt. Jediné, o čem se diskutuje, jsou mechanismy nebo cesty, kterými se evoluce ubírala. Ale evoluce jako taková je prostě fakt. Setkáváme se s ní v každodenní naší vědecké praxi a pokud bychom nenahlíželi všechny naše poznatky ve světle očima evoluce, tak by se nám roztříštili na neuspořádanou směs prostě různých faktů, která dává právě smysl až poté, co je propojíme tou evoluční myšlenkou. Tady jsem vám uvedl zase pár příkladů. Vlevo tady na tom obrázku vidíte jakousi plotnu s živým médiem, kde byla rostoucí koncentrace antibiotika, která byla smrtící pro tu bakterii původně. A ta bakterie byla naočkována tady na ty kraje té desky, jo, tady na ty kraje. A postupně během těch 11 dnů prorůstaly ty bakterie, postupně se adaptovaly, prorůstaly až do těch dramaticky nejvyšších koncentrací antibiotika. A postupně se adaptovaly, mutovaly, měnily svůj genom, až vlastně prorostly do toho středu. Dalším příkladem, tady vpravo nahoře vidíte experiment, který probíhal několik dekád, několik desetiletí, kdy trávili
trápili vědci bakterie hladověním, zmražováním a podobně. Mimochodem teda v dnešní době dnešních grantových agentur a z neustálých evaluací asi by nebylo možné provádět takový 20letý experiment, že jo, to by nás asi hnedka vyhodili, ale taková je prostě doba, i ten Mendel asi by dneska nepřežil stejně jako Darwin. No, takže ten pokus ukázal, že se bakterie adaptovaly postupně a dokonce se přešly na jiný zdroj výživy z glukózy na citrát, což ti vědci prezentovali, že jde o nový druh, že vlastně jsme viděli jako v reálném čase tady a teď online vznik nového druhu bakterie. No a tady vpravo dole ještě bych rád zmínil virus HIV, který vznikl z viru SIV, z opičího imunodeficientního viru v Africe na počátku 20. století, kdy byl přenesen nejprve z opice, že opice se docela často tam jedí, že v těch zemích, v tom Kamerunu a kolem, a tam vlastně byl přenesen z opice na člověka a postupně se potom tedy ten HIV už šířil velmi velkou rychlostí, protože tomu přispívala zejména prostituce. Uvádí se, věřte, nevěřte, až 40% populace ženské všech věkových kategorií se tehdy věnovala aspoň částečně prostituci v té době. Jo. To je taková rarita, teda si myslím. Drsný příklad, co všechno dokáže kolonizace. Takže máme tady to hlavní kolo té evoluce, dědičnost, variabilita, selekce. A to se točí stále dokola a dokola. Pojďme k další otázce. Kde je uložena dědičná informace? Asi většina z vás už o tom má nějaké ponětí, ale ta odpověď na tuto otázku vlastně záleží na tom, zda se díváme na eukaryotický organismus, bakterii nebo třeba virus. Pokud jde o eukaryotický organismus, tak už jsem to zmiňoval, že tady máme nejenom jaderný genom, to je zde, tady máme jádro, tady dole, to má hrozně vysoko, takže se tady musím hodně zaklánět. Jádro a potom tady máme chloroplasty a mitochondrie. Jak už jsem říkal, chloroplasty vznikly z cyanobakterií neboli synic a mitochondrie vznikly z alfa proteobakterií. A postupně ta genetická informace buď se tedy ztratila, jak už bylo řečeno, anebo byla přenesena do toho jádra. My jsme to také publikovali před lety s kolegy, s mojí studentkou práci, kdy jsme ukázali, že to bombardování toho jaderného genomu těmi organelovými sekvencemi z té mitochondrie i z chloroplasty je ohromně intenzivní a že nejprve vlastně to bombardování jde poblíž středu toho chromozomu do takzvaných centromer a postupně se ty takzvaná promiskuitní DNA, se tomu říká, se přesouvá z té centromery na kraje těch chromozomů. No, takže tady máme tři genomy. V eukaryotické buňce máme tři genomy, pokud jde o rostlinu a pokud jde o živočicha, tak tam nemáme chloroplasty, že? Protože neprobíhá fotosyntéza, ale máme tam jenom tedy jádro a mitochondrii. Pokud jde o bakteriální buňku, tak zde máme, tomu se říká bakteriální chromozom a to je genom velký několik milionů písmen té dědičné abecedy. A pak tady máme také plazmidy, což jsou cirkulární malé replikony, které jsou velké třeba několik tisíc písmenek a jsou ale ve větším počtu kopií v té bakterii. Jo? A potom, pokud se podíváme třeba na virus, tak ten genom je velice maličký, kompaktní, uspořádaný, velice dobře, efektivně využitý, že některé geny nejenom navazují jeden na druhý, ale dokonce se mohou překrývat ty geny. U té bakterie je to podobně, tam také je to velice efektivně uspořádáno, kdežto u toho eukaryotického genomu, tam je ten genom obří, prostě tam jsou to miliardy bází, miliardy těch písmenek a je tam spousta takzvané repetitivní DNA nebo opakujících se úseků DNA, k tomu se ještě dostanu. Pojďme na to, co nás asi zajímá nejvíce, co je nám tak možná nejbližší, na lidskou DNA. Člověk má svůj genom, svou genetickou informaci v každé buňce, kromě tedy zralých červených krvinek a nacházejí se tedy v jádře, opět, to je jasný, a když dojde k dělení té buňky, tak se vytváří takzvané chromozomy, to jste určitě už někdy viděli, tady tu strukturu známou chromozomální, že dojde k ohromné superspiralizaci, k ohromné kondenzaci DNA spolu s proteiny některými. A v těch fázích mezi buněčnými děleními, mezi těmi mitózami,
tam dojde k despiralizaci, takže ta DNA tak jako víceméně rovnoměrně zaplňuje to jádro. A co mě fascinuje u DNA třeba i člověka, je ohromná linearita, ohromná linearita. Když si představíte, že naše, v každé buňce máme zhruba metr DNA, ten genom, je, když bychom to natáhli, tak má zhruba metr v reálné délce a tloušťka tady toho vlákna, jo, ta tloušťka, je 2 nanometry. To znamená, kdybychom si to nazvětšovali na velikost horolezeckého lana, které má 1 cm v průměru, tak by to sahalo od Nordkapu až na Sinajský poloostrov. Tak je to ohromně lineární útvar a přiznám se, že já neznám teda v přírodě nic podobně lineárního. Linearitu definuji jako poměr jednoho rozměru vůči těm zbývajícím dvěma. Pojďme se blíže podívat na molekulu DNA. Určitě dobře znáte tu ikonickou podobu té dvoušroubovice, kterou objevil Watson s Crickem v roce 1953, že? Tadyhle. A tam vlastně na tom povrchu je takzvaná cukrfosfátová páteř a dovnitř potom jsou ty nukleotidové báze, to znamená tymin se páruje s adenínem a guanin se páruje s cytozinem. Jo? A DNA se nespokojí pouze s touto podobou té pravotočivé dvoušroubovice, takzvané BDNA, ale může vytvářet i například levotočivou, takzvanou ZDNA, anebo může dokonce vytvářet trojvláknovou nebo dokonce čtyřvláknovou strukturu, to takzvaný triplex, tady vidíte, anebo čtyřvláknovou quadruplex, což je struktura, která má zřejmě regulační úlohu, která funguje vlastně, jakoby ty struktury vůbec fungují jako přepínače, zapínače, vypínače, regulátory určitých molekulárně biologických procesů. Takže když se třeba vytvoří, stabilizuje ta čtyřvláknová DNA, se stabilizuje draslíkem například, tak je možné zapnout nebo vypnout některý proces. Jo. Takže to má funkční roli. Zatím se teprve postupně začínáme pronikat do těch tajů, tady těchhle z těch konformačních struktur. A že je DNA krásná, to bych chtěl doložit tady těmito obrázky, kde vidíte pod elektronovým mikroskopem. Pojďme si znovu ještě tedy zopáknout takovéto centrální dogma molekulární biologie, kdy nejprve vlastně tu cestu od genu k proteinu, nebo od genu, od DNA k nějakému znaku, od genu pro něco, pro barvu očí, k té barvě očí. Pojďme si to popsat, jak to vypadá. Máme tady tedy to jádro, jak už jsme viděli, kde se přepíše podle DNA nějaký gen, se přepíše do mRNA, neboli mediátorové RNA, a ta vyputuje z jádra do cytoplazmy a naváže se na ribozom, což je, neplejte si to s ribozymem, o kterém už jsem mluvil, ribozom, což je továrna na proteiny, a sem přinášejí potom transferové molekuly RNA, neboli tRNA, každá přináší jednu tady tu kuličku, což je jedna aminokyselina. A postupně se spojují a vytvářejí ty aminokyseliny, vytvářejí polypeptid nebo proteinový řetězec. Jo. A vždycky 3 písmenka v té nukleové kyselině kodují jednu aminokyselinu. To znamená, ten genetický kód je 3 písmený, neboli tripletový. A tím, že máme vlastně těch kodonů, máme 64, protože písmenek máme 4 a jsou vždycky po 3, to znamená 4 na 3 je 64. To znamená, a aminokyselin máme pouze 20 různých, takže ten kód říkáme, že je degenerovaný. Tady vidíte třeba u leucinu například máte 6 kodonů, tomu říkáme kodon, ten té trojice písmenek koduje třeba jednu aminokyselinu. A pak tady máme také ještě takzvané stop kodony, což jsou důležité kodony, které říkají tady zastav translaci, tady se to musí zastavit a odváže se z toho ribozomu ten protein a může tam začít být syntetizován nějaký další. Genetický kód původně byl zřejmě, nebyl trinukleotidový, ale byl dokonce dinukleotidový pouze, protože dříve bylo méně aminokyselin, stačilo méně těch kodonů, že jo, na to. A dokonce se i mluví o tom, že mohly být i 4-nukleotidový, že byl mnohem robustnější a potom postupně došlo k jakési redukci na ten tripletový kód. A to, že prošel evolucí, nám dokládá existence
alternativních genetických kódů u některých prvoků, některých parazitů a u mitochondrií taky někdy se vyskytuje jiný kód, kdy vlastně ten stejný triplet kóduje jinou aminokyselinu, nebo dokonce ten, který v tom standardním kódu je stop kódon, tak kóduje třeba nějakou aminokyselinu. Jo? Dřív se říkalo, že ten kód je univerzální, ale dneska tedy říkáme standardní, abychom pojmuli i tady ty alternativní varianty. Genomy, jak jsou velké, to je základní parametr genomu, je jejich velikost. Tady vidíte, na té svislé ose vidíte jednotlivé taxony, od těch nejjednodušších dole až po ty nejsložitější, a na vodorovné ose vidíte velikost genomu v párech bází, od 10 na 6. bázi, od milionu bázi až po 10 na 11. bázi. A co nám tento obrázek říká? Za prvé říká, že některé taxony, jako třeba jsou savci nebo ptáci, mají to rozmezí velikosti genomu velice úzké. Tak na druhé straně jiné taxony, jako jsou třeba rostliny nebo obojživelníci, mají to rozmezí velmi široké. To je první věc, co z tohle můžeme vyčíst. Druhá věc, co nám říká tento obrázek, je to, že nicméně to životní minimum toho daného taxonu z hlediska genomu, velikosti genomu, víceméně vzrůstá se vzrůstající komplexitou toho organismu. Protože jinak to by to vypadalo tak, že vlastně neexistuje korelace mezi komplexitou organismu, složitostí organismu a velikostí jeho genomu. Jo, k tomu se ještě dostanu v následujícím obrázku. A pak také vidíme třeba u rostlin to, že často velice blízce příbuzné druhý rostlin se velmi zásadně liší ve velikosti genomu, což je dáno procesem, který se označí jako polyploidizace, kdy dojde k duplikaci nebo k mnohonásobení celého genomu. Jo? Takže tam to není po malých částech, ale šup najednou, protože celý ten genom se nám jakoby zdvojnásobí. Tady vidíte dva zástupce hmyzu, které jsou poměrně, jako bychom mohli říct, podobní na první pohled i asi funkčně, a přitom se stonásobně liší velikosti genomu. Ta Drosophila melanogaster, což je normální octomilka banánová muška, kterou dobře znáte, má malý genom poměrně, a vpravo to saranče má poměrně obří genom. Stokrát se liší. A čím, nebo tady dole na tom obrázku vidíte, že lidský genom je mnohem menší oproti třeba některým rostlinám, jako je Fritillaria asiriaca nebo Paris japonica, je takový rekordman mezi rostlinami, anebo proti obyčejné měňavce. Měňavka má 200x větší genom než Zdeněk Svěrák třeba. Takže a čím to je? To byla velká záhada, protože tu velikost genomu označujeme jako hodnotou C, jako content, takže tomu se říkalo paradox hodnoty C. Stále pořád naši předchůdci nevěděli, čím to může být. Dneska už víme bezpečně, že to je právě těmi repeticemi, těmi opakujícími se úseky v našich genomech. Mimochodem, to je můj každodenní chleba, to je přímo moje profesní specializace, ty jumping genes a tady ty repetice. Takže tady těmi to je způsobeno, a to právě způsobuje to bubření, tu obezitu těch genomů, tady zmnožování těchhle z těch různých opakujících se úseku DNA, čili genomy jsou nejenom repetitivní, ale jsou i také velice dynamické díky těm skákajícím genům. Pojďme opět k tomu, co je nám jakoby bližší k člověku. V roce 2000 byla v Bílém domě ohromná sláva. Prezident Bill Clinton si tam tehdy pozval zástupce dvou konzorcií, které sekvenovali, které četli, pročítali lidský genom. A to ten pán vpravo je Francis Collins, což je šéf státem financovaného projektu, a vlevo je Craig Venter, což je majitel firmy Celera Genomics. A oba dva, oni soutěžili, o tom je napsána celá řada knížek populárních, oni soutěžili, byla to tvrdá bitva, nakonec to skončilo jakousi remízou, kdy tady v Bílém domě ohlásili, zvěstovali světu, ano, přečetli jsme genom člověka. Nebyla to pravda, protože asi 20% tam byly ještě díry. Jo. V roce 2001 vyšlo tady v těch dvou nejprestižnějších časopisech Science a Nature ty články těch dvou konzorcí, které publikovali ten lidský genom. V roce 2003 znovu byla taková paráda, zase jsme zvěstovali světu, že to bylo přečteno. Zase to nebyla pravda, protože ještě jednotky procent tam byly díry, zejména právě v těch centromerických oblastech, v těch středových oblastech chromozomu. Až potom v roce 2006 víceméně ten genom byl přečtený. A
Já jsem strašně šťastný, že žiju v generaci, že patřím ke generaci, která přečetla svoji vlastní genetickou informaci. Komu se to poštěstí? Že? Vemte si, že to je úplně takový okamžik v té evoluci lidstva, v té historii lidstva, úplně jedinečný milník, když si řekneme, tak my jsme si přečetli svoji genetickou informaci. Nicméně je nám jasné, že to není konec cesty. Že to není ani začátek konce, teda doufáme, a spíš konec začátku. Ještě celé generace genetiků se budou bavit a trápit asi tím, že budou hledat smysl, co to vlastně říká. To, že máme přečtenou ty informace, je jedna věc, ale vyznat se v tom, to bude teprve velice složité. Jo. Takže je to teprve spíš začátek cesty. A co nám ten lidský genom řekl? Jeho velikost, pojďme se podívat nejdřív na to základní, je něco přes 3 miliardy písmen, 3 miliardy bází. A kdybychom si to představili trošku, ať si to lépe dovedete představit, tak máte-li autorskou stránku, to znamená 30 řádků a 60 úhozů na řádek, tak to je 1800 písmenek na jednu autorskou stránku. Jo. To znamená, kdybyste měli knížku, která bude mít 1000 stran, docela tlustou knížku, tak to jsou necelé 2 miliony písmenek. A pokud byste chtěli zapsat 3 miliardy písmen, tak budete potřebovat 1500 takovýchhle tlustých knih. Kdyby jedna měla 7 cm, řekněme, tak to bude 100 metrů, 100 metrová knihovna pouze genom člověka, pouze genom jediného biologického druhu člověka. A to ještě každý z nás jsme jiní. My jsme sice jako lidstvo ohromně homogenní, jsme všichni bratři a sestry, protože 99,9% se shodujeme, každý z nás, co tady sedíme, se shodujeme 99,9, pouze jedna tisíci na jedno promile se lišíme, což to jedno promile je zhruba ty 3 miliony těch písmenek, což není úplně tak málo. Že? Jo? A z toho říká se teda někdy, že matka a dcera asi 2 miliony se liší písmenek, babička a vnučka asi 3 miliony a jakákoliv žena tady z Česka a aboriginka někde v Austrálii nebo na Zélandu 4 miliony, jo? Tak zhruba říká velice zjednodušeně. A z těch 3 miliard písmen pouze 1,5% tvoří geny, přesně řečeno protein kodující části genu, ale tím vás nebudu zatěžovat. Prostě tvoří geny, 1,5% těch genů je asi 20 tisíc, stále se to zpřesňuje, dřív se myslelo, že to bude tak asi 100 tisíc těch genů, že bude mít člověk, nedovedli pochopit, že člověk nemusí mít, že myslí si, že musí mít více genů než ty primitivní organismy, ale dneska víme, že tak není. Stále se to snižuje, ten odhad toho počtu genů, které má člověk ve svém genomu. Takže ohromné knihovny. No a dneska už je taková parádní doba, že můžete si nechat přečíst svůj vlastní genom. Podle toho, jak jste bohatí, pokud jste trošku bohatší, tak si můžete přečíst celý genom kompletně. Dneska už se snaží dostat genomici na cenu $1000 za jeden genom. A nebo pokud byste chtěli teda ušetřit, já jsem to udělal s manželkou a ještě s kolegy hnedka, jak to šlo před mnoha, mnoha dávno lety, za pouhých $100 uděláte to, že napíšete do Ameriky, do firmy třeba 23andMe, která vám pošle krabičku, tady takovouhle zelenou krabičku, tam je zkumavka, a do toho naslintáte do té zkumavky, pak to zafixujete nějakým roztokem, který vám tam k tomu přiložili, zavoláte FedExmana, on přiběhne, vyzvedne a za 24 hodin je to ve slunné Kalifornii. Jo. A tam na to mají několik týdnů, přečtou vám tu informaci vaši, oni čtou jenom ty snipy, takzvané jenom ty polymorfní místa, ty, který se právě, kterými se člověk liší, jo. Což v podstatě jakoby dostačuje víceméně. A potom za nějakých 6 týdnů se podíváte na webu, vám zpřístupní nějaké stránky a tam my jsme s manželkou s tím strávili několik krásných večerů, docela je to zábava, protože se můžete podívat, jednak tam bylo vždycky zdravotní jaký rekord a jednak ohledně původu. Takže třeba, ono se to pak měnilo kvůli legislativě, to, ta zdravotní část byla zavřená, nevím, jak je to teďka, možná už je to otevřený, mám pocit, ale nejsem si úplně jistý. Takže třeba ohledně zdraví, to jsem tady vykopíroval jenom pár věcí z té mé zprávy, ano, že tam má třeba zvýšené riziko rakoviny prostaty, Alzheimerovy choroby a nějaké další věci, pak teda třeba snížené riziko mám tady celiaký nebo srdeční nemoci nebo Crohnovu chorobu. A já vždycky si dělám legraci, když tam jsem odhalil, jsem obnažil jsem toho Alzheimera, tehdy vlastně tam vás to ptá, jestli opravdu to chcete vědět, jo. Že to je taková docela zásadní věc, když
to nezáleží jenom na těch genech, že? Důležité prostředí taky. Ale vždycky říkal, že já mám geny pro dlouhověkost, můj tatínek se dožil víceméně ve zdraví stovky a maminka devadesátky, tak po těch pánku moje manželka teda chudák, až když se zkombinuje Alzheimer s tou dlouhověkostí, tak myslím si, že nebude moc o co stát, ale já dělám všechno pro to a ta přednáška je jeden z těch kroků, aby člověk byl aktivní a může tomu bránit. Samozřejmě je tam jenom zvýšené riziko, že to není jako, že to budete mít na 100%. Jo. Takže to je zajímavá věc. Potom tady ta Angelina Jolie, ta americká celebrita, když zjistila, tady máme paní profesorka Pospíšilová, bude potom mluvit, ona je odborník, onkolog, takže ta třeba, když budete mít dotazy, vám určitě zodpoví, pokud budete chtít se zeptat ohledně té rakoviny, nejsou takový odborník. Tady ten gen BRCA1 vlastně říká, že je tam ohromně zvýšená pravděpodobnost, že budete mít rakovinu prsu a vaječníku. Takže ona tehdy udělala velkou kolem toho kampaň a nechala si odoperovat prsa. Tady vidíte před a po, vpravo. A akorát jenom, že já vždycky říkám, co udělat s tím Alzheimerem. Tady bývá řešením dekapitace, že jo. Jenomže to asi nebylo úplně funkční, jo. Takže prso jde odstranit, ale co s hlavičkou, no. Takže a další věc, co vám to řekne potom, ta zpráva je ohledně původu. To je ohromně zajímavé, řekl bych, možná i zajímavější než ten zdravotní záznam, protože ten zdravotní záznam musíte brát velice jako s rezervou a chce to mít u toho někoho, kdo tomu třeba trošku rozumí, aby vás do toho zasvětil, abyste neviděli pak už trávu růst, že máte, já nevím, nějakou chorobu a vůbec to tak nemuselo být. Takže třeba u mě tady, já jsem ta skupina R1A1, což je taková ta typická slovanská, která je u nás nejvíce, nebo ta potom tady je taková ta keltská, ta západní R1B, nebo ta je severská, jo. Takže tam potom uvidíte, kam vás to jako namapuje. Já někdy říkávám, že je zajímavý, že jako bych cítil svůj původ jako v genech, protože ta místa, to znamená ta východní a severní Evropa, ono je ten můj haplotyp často taky ve severní, ve Skandinávii, kam jezdíme s manželkou pravidelně každý 2 roky na dovolenou a už nechceme jinam, protože se nám to tam tak strašně líbí, ten sever za polárním kruhem, že vlastně ty geny asi opravdu člověka tam přitáhnou a ta krajina se vám jakoby nějak líbí. Nemám proto racionální zdůvodnění, ale prostě tak to je. Tak to už jsem se tady trošku zapovídal, můžeme se k tomu ještě vrátit k diskuzi, když budete chtít. Tak, logickým pokračováním čtení člověčího lidského genomu bylo čtení našich nejbližších žijících příbuzných, to znamená primátů. Byly čteni jednak opice starého světa, jednak jako jsou třeba makakové, jednak opice nového světa, to znamená kotulové v Brazílii, na Artouni, na Filipínách nebo lemuři na Madagaskaru, ale co nejvíce nás zajímalo, byly právě ty nám nejbližší, to znamená šimpanzové a gorila, orangutan. Určitě dobře znáte šimpanze učenlivého, který má vlastně od nás odlišnost pouze 1,2%. Jo, jsme v podstatě třetí šimpanz, člověk je třetí šimpanz. A víte, co je strašně zajímavé, že nejenom on je náš nejbližší příbuzný, ale ono to platí i v obráceně. I my jsme jako člověk pro šimpanze nejbližším biologickým druhem. Jo. To je fascinující. Určitě znáte toho šimpanze učenlivého pan Troglodytes latinsky a už méně známý ten šimpanz bonobo, to je takový drobnější šimpanz, který je pro mě fascinující organismus. On nemá agresivitu. On v podstatě ventiluje tu agresivitu sexualitou. Jo. On kopuluje 40krát denně. Ono to trvá jenom teda 4 minuty, jo, ale prostě 40krát denně a oni třeba ty šimpanzíci, oni třeba najdou potravu a oslaví to kopulaci, nebo oni místo pozdravu třeba kopulují. Jo. A nebo je tam teda i tak sexualita zajímavá, jako podobná lidské, oni třeba praktikují polohu tváří v tvář, misionářskou většinou, a také třeba znají orální sex. Jo. To je strašně zajímavé, vždycky říkám studentům to mají rádi, že jo, tady tohle. Vždycky jim říkám, to je inspirativní zvířátko pro nás, krutého zabijáka z východní Afriky. Pro nás jako člověka krutého zabijáka, takže inspirativní zvířátko. Jenom 1,2% oproti šimpanzům máme. Tak. No, po oddělení větve, která vedla k šimpanzům, tady vidíte vlevo takhle, jsou šimpanzi, se ten strom košatil dále, takže jsme tady měli nejprve takzvané ardipitéky, celá větev ardipitéku, když se díváme na evoluci člověka, ardipitéku s ramidus je známý, ardipitéku s kadaba je také velmi známý,
Sahelanthropus chadensis, to byl v podstatě nejstarší nález, co já vím, co by po oddělení té větve k šimpanzům. Pak je tady velká větev těch takzvaně gracilních australopitéků. Australopitékové byli velice evolučně úspěšní, žili několik milionů let a ta skupinka tady známý je třeba ten Australopithecus africanus, nebo tady ta Lucy Australopithecus afarensis, to byl. Oni totiž zrovna jim těm archeologům hráli Lucy on the Sky with Diamonds, písničku Beatles, a potom proto ji pojmenovali ten krásný nález Lucy. A potom tady máte paranthropy, které, což jsou v podstatě robustní australopitékové. Jo, a potom tady je celá ta sága rodu Homo. Dřív jsme se, jestli vzpomínám ještě, když jsem jako na gymnáziu ve Znojmě chodil na přednášky o evoluci člověka, na gymnáziu, když jsem tam byl, tak to bylo takový jednoduchý, prostě byl Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens, hotovo. Jo. Ale dneska je to úplně jinak. Dneska je ten keř, nebo strom ohromně bohatý, košatý, těch druhů jsou desítky a kudma vedla ta červená nit k tomu Homo sapiens, k nám, moderním lidem. To už dneska nejsme schopni říct, protože nevíme, kdo se s kým křížil. A to je hlavní kritérium vlastně definice druhu, že? Kdo se s kým schopnost se křížit. Takže, a co je zajímavé, těch druhů byly desítky druhů homininů. Dneska už se neříká hominidů, ale homininů. Pořádně to nejde přesně přes jazyk, ale už jsem si trošku na to zvykl. Homininů. A co je ještě podle mě více fascinující, je to, že třeba u jezera Turkana ve východní Africe žili až 4 druhy homininu současně. Dovedete si to představit, že bychom žili na planetě s dalšími třeba 3 druhy lidí? Já teda moc ne, když se podíváme na Ukrajinu, tak bych teda to ani nechtěl vidět možná. No, zajímavým předkem je neandrtálec. Neandrtálec obýval Evropu dlouhou dobu, o 400 tisíc let až po nějakých 30-40 tisíc let zpátky. A poté asi před nějakými 100 tisíci lety vstoupil do Evropy z Afriky tady moderní člověk a nahradil neandrtálce. Zatím se stále debatuje o tom, jakým to bylo způsobem, jakou to bylo cestou, protože nevíme, mohlo to být násilnou, mohlo to být nějakou potravní strategii, prostě o tom se pořád debatuje. Ale důležité je to, že zhruba minimálně 10 tisíc let se tyto dva druhy spolu křížily. Takže máme v naší DNA asi 1 až 4 % našeho genomu máme z neandrtálce. Tady vpravo nahoře vidíte fotografii Svante Paaba, významného vědce švédského původu, který pracuje v Lipsku, který se zabývá tady tou paleoarcheologií nebo genetikou a dostal loni Nobelovu cenu. A určitě zaslouženě, protože to opravdu je významný člověk, všichni se to k němu jezdí učit, jak se pracuje tady s těmi starými kostmi a jak se z nich extrahuje DNA, není to žádná legrace. No. Tak, ještě k těm neandrtálcům, už teďka nic nenapadá. Pojďme dál, další takový človíček je hobbit z ostrova Flores, asi metr vysoký člověk, hobbit, v Indonésii, byl nalezen už v roce 2003 a nejdříve jeden, potom další jedinci. Nejdřív se debatovalo o tom, jestli, že má malinkou hlavičku, jestli to není patologický jedinec, takzvaný mikrocefalus, ale nakonec to bylo zásadně jako vyvráceno, že to je opravdu zdravý jedinec, že měl vysokou inteligenci, že používal oheň, nástroje a že měl dokonce i nějakou primitivní řeč. To byl takzvaný mozkový Rubikon. Se říkalo, že inteligence začíná až od mozku, od velikosti 600 kubíků. Jo, tady tenhle ten druh to vyvrátil, že ten mozkový Rubikon padl a že i menší mozek může být základem jakési inteligence. Je to tak, že byl maličký, je důsledek takzvaného ostrovního fenoménu. To evoluční biologové dobře znají, protože velké druhy, jako třeba slon, se zmenšují a malé druhy, jako třeba tady ten potkan, to je potkan, tady to, co nese, ty se zase zvětšují. Jo. To je prostě danými určitým parametry jako těch predátorů a na ostrovech. A dokonce se na tom ostrově Flores prý v nějakých mýtech traduje, že ještě před 100 lety tam viděli tady tohoto malého hobita. Je to důležité říct potomek Homo erecta, a možná jsem to konzultoval jestli tady s profesorem Svobodou, největším antropologem tady snad v Česku, vydal tu krásnou knížku Předkové, doporučuji, tak on říkal, že dokonce to mohl být i potomek
nejenom homo habilis, ale dokonce i australopitéku, takže kdo ví, jak to ještě bude. A já vždycky říkám studentům, když tohle to přednáším, děcka, co byste dělali, kdybychom ho tam našli dneska, tady toho hobita v tom pralese? Buď zavřeli bychom ho do zoologické zahrady mezi šimpanze a gorily, anebo naopak bychom mu dali občanský průkaz a volební právo. Jo. Studenti většinou teda odpovídají, nechali bychom ho tam být. Jo. Tak, a pojďme na poslední obrázek. Člověk je především tvůrce. Od pradávna, od nepaměti, vytvářel nejrůznější nástroje. Říkáme tomu broušenou, štípanou, kamennou industrii. To jsou ty známé pěstní klíny, které zpočátku byly takové hůř, hruběji otesané, později byly takové jemně propracovanější. Nicméně za celou tu dobu těch několik set tisíc let se nic moc jakoby nedělo. Ty artefakty, ta industrie byla víceméně podobná. A najednou před 50 tisíci lety jakoby vytryskl pramen tvořivosti. Člověk najednou začal vytvářet z hlíny sošky Venuší. Tady vidíte, je tady vlevo, je ta rakouská Willendorfská, toto je Venuše naše, věstonická. Začal vytvářet z mamutoviny různé figurky a vyzdobil ty nádherné jeskyní obrazárny, jako je třeba Lescaux ve Francii nebo Altamira ve Španělsku. Jakoby najednou to preludium života zaznělo jinak. Jakoby najednou to preludium života zaznělo lidsky. Jakoby najednou zazněla óda na radost a současně výkřik existenciální úzkosti. Co se tehdy stalo, pořád nevíme. Debatuje se často o genu FOXP2. To je takový horký kandidát, protože byl objeven v britské jedné rodině, která měla poruchy s tvořivostí, s řečí, s kreativitou, s abstraktním myšlením. To je opravdu žhavý kandidát, který by mohl, když tam možná se v diskuzi se k tomu vrátit, hrát nějakou roli. Ale opravdu nevíme. A pokud se přiblížíme k té odpovědi na otázku, co se tehdy stalo, tak věřím, že se také přiblížíme k odpovědi na otázku, co dělá člověka člověkem a kde je zakódováno naše lidství. No nebo taky ne. Děkuji za pozornost. Dobrý večer, vážené dámy a pánové. Tak já jsem velmi ráda, že mohu pokračovat a navázat na tuto inspirativní přednášku pana docenta Kejnovského a mohu snad prozradit, že my se známe a spolupracujeme více než 30 let, ale dnes je to poprvé, co teda máme takto, řekla bych, společnou přednášku. A já vlastně ho trošku doplním v tom, protože mluvit v Brně o genetice je něco, co by možná se nemělo obejít bez vzpomínky na velkého genetika, vlastně otce genetiky, Gregora Johanna Mendla, který v Brně žil, pracoval, který vlastně s touto svojí prací v brněnském opatství založil genetiku. A my jsme loni oslavovali 200 let od výročí narození, 200. výročí narození právě Gregora Johanna Mendla. Tak my vlastně, když se mluví o Mendlovi, tak řada Brňáků si vzpomene především na Mendlovo náměstí. Mendlovo náměstí, asi jsme si všimli, že je nedávno bylo zrekonstruované a objevila se na něm tady tato socha Hrachovina, která byla vytvořena právě na počest Mendla a jeho výročí. Tady na fotce vidíme pana sochaře Garguláka, který toto dílo vytvořil a které vlastně symbolizuje ty klíčové Mendlovy zákony, ten jeho klíčový poměr, jak se štěpí potomstvu určité znaky. Tak jak
čím dále si vzpomínáme na Mendla, tak když mluvíme o tom Mendlově náměstí, tak tam se nachází augustiniánské opatství, když se vejde vlastně tou zdí za tu zeď do toho kláštera, tak získáme tady tento pohled. Tam se nachází také Mendlovo muzeum Masarykovy univerzity a nedávno bylo rozšířeno, je tam nová expozice o historii i současnosti genetiky a také tam byl vlastně zrekonstruován do téměř původní podoby Mendlův pokoj, ta Mendlova cela, tak to zhruba nějak to tam mohlo vypadat, když tam Mendl řadu let pobýval právě v té době, kdy v zahradě kláštera dělal ty největší objevy. A co je tam také nového, je právě skleník, který tehdy vypadal nějak takto, dnes vypadá takto a stal se takovým, bych řekla, centrem kulturních, společenských i vědeckých akcí. Tak co dále, jak vzpomínáme, nebo co nám v Brně připomíná Mendla, tak je to právě uvnitř toho opatství, tady tato krásná knihovna, kde určitě trávil hodně času a studoval. Tady toto je bazilika, kde působil, protože řadu let byl také opatem představeným celého toho kláštera. Ale nejenom všechno se nachází v Brně, ale po Mendlovi například byla pojmenována i polární stanice Masarykovy univerzity v Antarktidě. Tady vidíme ty záběry, je to na ostrově Jamesa Rosse, takže Mendlovo jméno zaznívá i na tom nejodlehlejším kontinentu. A Mendla nám připomíná i spousta dalších věcí, tak například pan skladatel Miloš Štědroň složil operu Magnum Mysterium právě na počest Mendla. Velké tajemství se to dá přeložit. Městské divadlo už řadu let hraje muzikál Mendl neboli Vzpoura hrášků. U příležitosti výročí řada zemí vydala poštovní známky. Do Brna jezdí rychlík nazvaný Johann Gregor Mendl. Loni také Česká televize natočila, vysílala seriál Tajemství pana M, který vlastně vypráví příběh Gregora Johanna Mendla a mnoha dalších aktivit. Takže s Mendlem se můžeme setkávat na každém kroku, ale co o něm skutečně víme? Tak já se pokusím shrnout to nejdůležitější a pak vám říct novinky, co se nám podařilo o Mendlovi vyzkoumat a já vám na tom se pokusím demonstrovat některé věci, o kterých byla řeč v předchozí přednášce. A uvidíte, že ten celý genom se už neanalyzuje, nesekvenuje jenom v té slunné Kalifornii, ale i ve slunném bohunickém kampusu Masarykovy univerzity. A tam už to také řadu let umíme, takže už není ani potřeba posílat vzorky tak daleko. Ale zpátky zatím k tomu Mendlovi. Tak Mendl tedy byl skutečně takový, dá se říct, renesanční člověk, polyhistor, což už vlastně dnes málo kdy vidíme, nejenom ve vědě, ale asi jinde, protože skutečně zvládal mnoho různých oborů, byl biolog, pomolog, šlechtitel, ale také včelář a meteorolog. On byl vlastně prvním, kdo vědecky popsal tornádo, které bylo někdy z 1871 na území Moravy a také byl astronom, takže skutečně jeho záměr byl veliký a kromě toho byl také učitel a kněz a opat, takže ostíhal toho opravdu hodně. Narodil se ve Slezsku v Hinčicích a později chodil do školy v Lipníku nad Bečvou, Opavě, studoval v Olomouci, ale protože byl z chudé rodiny, tak vlastně neměl jeho rodiče prostředky na studium a bylo to pro něj velmi obtížné, takže nabídka, aby
vlastně přišel do Brna a působil v klášteře starobrněnském, tak ho vlastně zachránila, umožnila mu věnovat se studiu a dál se vzdělávat. A právě po tom příchodu do Brna, nejdřív se jmenoval Johann Mendl a přijal to řeholní jméno Gregor, takže proto Gregor Johann Mendl. V Brně potom pokračoval ve studiu a následně se stal knězem. Tak tady vidíme ten jeho rodný dům v Hinčicích ve Verešném a tady je pohled na tehdejší Mendlovo náměstí. Já si myslím, že tady někde taky ulice Úvoz. Vypadá to o dost jinak než nyní a můžeme posoudit, jestli to je hezčí dnes nebo tehdy. A tady to je refektář právě v tom opatství, tehdy to bylo uspůsobeno na večeře těch augustiniánů mnichů, dnes tam bývají také kulturní akce nebo přednášky a už tam přednášelo více než 20 nositelů Nobelovy ceny, kteří sem jezdí v rámci takzvaných Mendel Lectures. Stručně k tomu Mendlovu působení, tak on kromě toho, že byl teda tím opatem, tak se chtěl věnovat učitelství, vyučoval krátkodobě ve Znojmě, ale narazil na ten problém, že bylo potřeba, aby složil učitelskou zkoušku a on bohužel byl takový jako nervní trošku. Jeho psychická odolnost, bychom dneska řekli, nebyla vysoká a on tu zkoušku nesložil. Ale jeho takový mentor, tehdejší opat kláštera, opat Náb ho poslal tedy studovat do Vídně na Vídeňskou univerzitu, aby dostudoval odborné znalosti, aby mohl zkoušku učitelskou složit. A právě ty vídeňská studia ho velmi pozitivně ovlivnily, on byl hrozně pilný student a ve Vídni byli elitní vědci, kteří působili na univerzitě a on měl možnost studovat nejenom biologii a fyziologii, ale třeba i fyziku u známého fyzika Christiana Dopplera. A tím pádem se stal vlastně jedním z prvních biologů, který měl základy matematiky, fyziky, ale také kombinatorky a statistiky. A to právě zásadně ovlivnilo jeho další práci. Takže on tím pádem byl takový interdisciplinární, bychom dnes řekli, vědec. A právě díky tomu propojení těch různých oborů on byl schopen vlastně naplánovat ten experiment tak, aby to přineslo reálné výsledky. Čili po těch dvou letech ve Vídni on se vrátil do Brna, nicméně ani potom, přestože jeho znalosti byly nepochybné, se mu nepodařilo složit na podruhé tu učitelskou zkoušku, tak on opravdu prostě byl asi hodně nervózní, dokonce zase i polemizoval s těmi zkoušejícími, což oni nelibě nesli, takže vlastně nemohl se stát tím pádem učitelem, ale jak se říká, všechno špatné je pro něco dobré. Asi kdyby zkoušku složil, stal se učitelem, tak by nepochybně byl platný, vychoval by spousta žáků, ale určitě by neměl čas na vědu. A tím, že se tedy učitelem stát nemohl, tak dostal prostor právě k tomu opatství k vědecké činnosti a to mu umožnilo vymyslet, vlastně definovat základy dědičnosti. On se věnoval šlechtění, zvolil si na ty hlavní experimenty velmi dobře rostlinu hrachu a on dělal ty experimenty víc než 8 let a dělal je na více než 28 tisících rostlinách hrášku právě v tom skleníku tehdejším a sledoval tam 7 hlavních znaků, které jsou tady nakreslené, stýkají se tvaru a barvy semen, barvy květu, lusku, stonku a podobně. A ty experimenty, přestože to trvalo řadu let, tak přesto ten hrách byl výhodný, on se snadno pěstuje, má krátkou generační dobu a ty znaky byly jasné a poměrně hezky viditelné.
Takže on tedy vypozoroval, jaké jsou ty mechanismy dědičnosti a sepsal to tady do tohoto rukopisu, který je uložený stále, ten originál, přestože někde se různě pohyboval v zahraničí, tak teď se nachází na Starém Brně, na Mendlově náměstí v opatství. A v roce 1865 ty poznatky prezentoval, toto je budova dole na Jánské vedle toho centrumu obchodního domu bývalého, tak tam to přednesl přírodovědnému spolku. Ale tehdejší přírodovědci to vůbec nedocenili, nerozpoznali, jak důležité jeho objevy jsou a stručně jenom, co on tedy definoval. On zatím nepoužil termín gen nebo genetika, ale on ty jednotlivé znaky nazýval elementy, dneska je vlastně nazýváme alely, znamená to formy těch jednotlivých genů. A on definoval, že ty znaky jsou dominantní a recesivní a ty znaky jsou předávány z rodičů na potomstvo náhodně a můžou se nezávisle kombinovat. O rok později on potom vydal i publikačně tady ty svoje poznatky. A tady vidíme, jak vypadala ta jeho publikace, ale bohužel přesto, že to teda rozeslal na spoustu míst po celém světě, tak ta odezva byla velmi malá, protože svět znal tehdy Darwina, který žil v Británii, na nějaký rukopis od brněnského mnicha se vlastně málo kdo díval. A tím se stalo, že vlastně ty jeho objevy byly na řadu let zapomenuté a byly znovu objevené až jeho znovu objeviteli nebo následovníky kolem roku 1900, což byli tři pánové, tady Hugo de Vries, Karl Korens a Erik Čermák, kteří pochopili, jak tady v tom obrázku, že tři ku jedné není výsledek žádného fotbalového utkání, ale že se jedná o poměr, jakým jsou děděny jednotlivé znaky z generace na generaci. A krátce potom byl definován pojem genetika a Mendel začal být nazýván otcem genetiky, takže je to skutečně jeden z nejvýznamnějších vědců, kteří kdy žili a pracovali v Česku, můžeme říct i ve střední Evropě. A můžeme ho s úspěchem řadit právě vedle Darwina nebo možná i Einsteina svým významem, protože skutečně málo komu se podaří založit celý nový vědecký obor a to ještě tak důležitý, jako je genetika, jak jste viděli v předchozí přednášce. A dostáváme se tedy pár slov k závěru Mendelova života. On zemřel začátkem ledna 1884 a tehdy tedy ještě vůbec neměl tušení, jestli jeho práce bude nějakým způsobem využita a jaký vliv ty jeho dlouholeté experimenty budou mít. On tehdy ale si to přál nebo trošku to předvídal a tady jsem zmiňuji dva citáty, že krátce před smrtí uvedl, že i když v životě zakusil mnoho hořkých chvil, tak musel s vděkem přiznat, že ty dobré a příjemné převážily a zároveň mu vědecká práce skutečně přinesla hodně uspokojení a byl přesvědčený, doufal, že ji celý svět uzná. A to se taky stalo, i když o řadu let později. Taková zajímavost je, že tehdy v opatství působil i mladý Leoš Janáček, který tři dny po jeho smrti vlastně dirigoval smuteční rekviem na Mendlově pohřbu. Takže tehdy to opatství bylo centrem vzdělanosti na Moravě, můžeme říct. A nevím, jestli víte, kde se nachází tady tato hrobka, o které budu ještě hodně mluvit. Je to na Ústředním hřbitově, tady takto jde ulice Jihlavská do kopce k Bohunicím, tak je to hned při zdi a tato hrobka vlastně vznikla krátce po založení Ústředního hřbitova, který byl založen velmi krátce před
Mendelovou smrtí, tedy na podzim roku 1883. Podařilo se nám zjistit informace k Mendelově zdravotnímu stavu a získat i lékařské záznamy. Tak to vypadaly recepty, kde mu lékaři předepisovali léky na jeho četná onemocnění. On byl poměrně nemocný. Jednak už jsem mluvila o té trošku psychické nestabilitě. Byl takový tichý, plachý, bázlivý, stresař by se řeklo. Je otázka, jestli by se to dnes označilo jako deprese. Také měl trošku sklony k obezitě, byl kuřák, měl vysoký krevní tlak, otoky dolních končetin, musel si v posledních letech života bandážovat nohy a trpěl takzvanou Brightovou nemocí, což bylo onemocnění ledvin. A po pitvě on sám si vyžádal pitvu hned po smrti, požádal o to pana doktora Schindlera, což byl jeho synovec, a ta pitva prokázala hypertrofii srdce. Co se týká těch léků, tak zahrnovali digitály, zprávy na srdeční arytmie, diuretika i morfium, chinin, draslík a další. Ale dodnes vlastně nebylo známo, na co přesně zemřel, mluvilo se o ledvinových onemocněních, ale nevědělo se o mnoho více. A teď už teda k těm aktuálním poznatkům. Tak když se připravovali oslavy toho 200. výročí, tak byla řada aktivit. Loni v červenci se třeba uskutečnila velká genetická konference, na kterou přijelo několik nositelů Nobelovy ceny. Další instituce, muzeum, Mendelovo, Moravské zemské a mnoho dalších uspořádali spoustu akcí. A my jsme jako Masarykova univerzita diskutovali i s Augustiniány, co všechno bude součástí těch aktivit u příležitosti toho výročí. A vznikl námět, na kterém se podílel i zdejší pan ředitel Hvězdárny, pan ředitel Dušek, který taky se oslav účastnil, tak vznikla myšlenka, že by bylo dobré provést jednak výzkum augustiniánské hrobky, protože nebylo jasné vůbec, jestli tam Mendelovy ostatky jsou. To právě souvisí s tím, že on tam byl pohřben skutečně asi 2 měsíce po založení hřbitova, ještě dřív, než tam ta augustiniánská hrobka vůbec existovala. Takže v tomto byla taková nejasnost. A v té symbolické rovině jsme si říkali, že by bylo vlastně úžasné získat genom zakladatele genetiky a zjistit, jestli sám Mendel trpěl nějakými onemocněními, které se nazývají mendelistická, protože i dnes se používá toto označení, jsou mendelistická onemocnění a je jich známo asi 8 tisíc a zhruba 5% narozených dětí trpí těmito mendelistickými onemocněními. Tak tedy vznikla spolupráce a propojení mnoha vědeckých oborů, byly to archeologové, antropologové, samozřejmě genetici, ale také informatici, chemici a další. A tento výzkum se vlastně cílil jednak na nalezení Mendelových ostatků, na jejich identifikaci, především genetickými metodami, a také jsme se snažili získat o Mendelovi více informací. Nejdřív se začalo hledáním biologického materiálu právě v augustiniánském opatství, tedy hledání věcí, které patřily Mendelovi a na kterých mohly zůstat nějaké stopy biologického materiálu, nějaké jeho buňky. Čili podařilo se najít třeba jeho brýle, zahradnickou sadu, vosk, protože byl včelařem, tak tam byl i otisk prstu ve vosku. A také se našlo několik knih a v jedné knize, která se nazývala Populární astronomie, byl nalezen vlas, ze kterého bylo možné vyizolovat DNA.
Tu ale bylo potřeba s něčím porovnat, aby se skutečně zjistilo, jestli je to Mendelova DNA. A pro to porovnání vlastně sloužila DNA, kterou bylo, jsme chtěli získat právě z té hrobky v průběhu toho archeologického výzkumu. Tak takhle vypadá, jak jsem ukazovala předtím, ta hrobka. A archeologové začali provádět výzkum právě v tom jednom hrobovém místě, kde bylo označení 4 různých augustiniánů a jedním z nich byl Mendel, ale skutečně nebylo jasné, jestli jeho ostatky se tam ještě stále nacházejí, právě proto, že ta hrobka byla postavena až asi rok po Mendelově smrti. Při té práci byla udělána tedy velký výkop, který byl asi 3 metry hluboký. Tady vidíme kolegy v těch bílých overalech archeologi a antropologi. A nakonec tady vidíme tu hloubku a trošku bokem se našla cínová rakev, ve které se našly ostatky, které vám za chvilku ukážu, ale nad tím byly nalezeny ještě 4 další ostatky, čili místo těch avizovaných 4 mnichů jsme našli ostatky 5 mnichů. A podle právě toho, že Mendel tam měl být jako první, tak jsme spekulovali, že ta nejspodnější rakev teda mohla být Mendelova, tak takhle zhruba vypadala. A co bylo vlastně náhoda a velké štěstí, taková indicie v té rakvi, jsme našli noviny. A na těch novinách je čitelné datum, možná to tady vidíte, a tam je oktober 1883, byly to vlastně ekonomické noviny, možná i patřily Mendlovi, protože on v té době byl opatem a musel řešit i ekonomiku kláštera, takže oni prostě, ti, co ho pohřbívali, vzali staré noviny, které byly v době smrti 2 nebo 3 měsíce staré a vyslali těmi novinami tu rakev. Takže to byla taková silná indicie, že skutečně to byla rakev Mendela. Tím pádem takhle to teda potom vypadalo. Našly se tam třeba boty, různé další ostatky a podařilo se tedy najít v té hrobové jámě všech 5 ostatků s tím, že ten červeně označený tam byl navíc, tam jsme museli trošku pátrat, kdo by to mohl být a nakonec se zjistilo, že byl do toho stejného hrobu přidán zřejmě právě Mendelův předchůdce, učitel a předchozí opat Cyril František Nab, který byl předtím pohřben na jiném hřbitově v Brně, který později zaniknul. Teď tedy ukážu trošku takové snímky, které jsou možná úplně běžné pro antropology, možná trošku nezvyklé pro vás, ale tak to vlastně vypadá ta kostra, když se vypreparuje, poskládá, potom skeny, lebky, rentgen, 3D modely a tady na stole leží také z 3D tiskárny přesný model Mendelovy lebky. Tak můžeme ukázat. Je to přesně, ta velikost odpovídá skutečně. Je to jako na těch obrázcích. A byl jsi i ty, což seš ty, budu já. Tak to potom ještě při diskuzi můžeme se tomu věnovat, ale ještě já teda děkuji za demonstraci. A taková zajímavost, že u té lebky byla nalezená taková, to dalo by se říct, zachovalá zubní protéza, což bylo na ty roky vlastně velmi pokrokové. On zřejmě skutečně měl velké problémy se zuby a tady, jak vidíme ty otvory, tak za ty měl tam, myslím, 7 a za ty to bylo uchuceno, ale jinak na horní čelisti vlastně neměl žádné zuby, takže si pořídil tak takovou tu moderní zubní protézu z pryže a byly ty zuby porcelánové. A tady
je už takové video, že takto byly archeologi a antropologi zdokumentovány všechny nalezené části kostry, takže je to uchováno pro případně, tedy v této digitalizované formě, pro případný další výzkum. No a po provedení tady těchto analýz skenu byl uspořádán takzvaný druhý pohřeb, kdy byl nejenom Mendel, ale všichni další augustiniáni pohřbeni zpátky do hrobky. Augustiniáni pořídili nové rakve, tady to vidíme, a sjeli se skutečně jako na slavnost augustiniáni, dá se říct, z celého světa a znovu pohřbili své bratry s tím, že už tedy je jasné, koho tam na tom daném místě mají, a byla to skutečně taková velmi důstojná akce vzpomínková, která se uskutečnila v tom dušičkovém týdnu v listopadu 2021. Co se tedy zjistilo z těch ostatků? Můžeme to vzít i obecně. Co se obecně dá zjistit z takovýchto archeologických vykopávek? Co se týká genetiky, tak ten materiál, ta DNA je samozřejmě podstatně méně kvalitní než čerstvá DNA, ale přesto se podařilo ten genom i takto takový archaický osekvenovat. Tak jeho skutečný věk byl nedožitých 62 let. Ten biologický vlastně byl o něco starší, čili by se dalo říct, že jeho tělo bylo o něco málo více opotřebované, než odpovídalo kalendářnímu věku. Tělesná výška byla stanovená na 168 cm, což nám může připadat málo, ale tehdy byla jeho výška průměrná nebo i mírně nadprůměrná, jak třeba vidíme i z dobových fotografií a z dostupných údajů. Zajímavostí je, a tady vidíme tu lebku, která vám může připadat velká, ale on skutečně měl velmi velkou kapacitu lebeční dutiny, 1580 cm krychlových. V současné době průměrný muž, aspoň z hlediska velikosti lebky, má 1350 cm krychlových. Ale musíme podotknout, že teda velikost lebeční dutiny nekoreluje nějak třeba s inteligencí nebo s dalšími vlastnostmi. Je to spíš fyziologická záležitost. A boty, asi to tak sedí celkem s tou výškou, měl 41. No a teď se dostáváme, jak jsem zmiňovala, že jsme prohledávali ty jeho věci osobní, které zůstaly zachované v opatství, tak se provedla vlastně DNA sekvenace, tedy přečtení těch písmenek genetické abecedy z toho vlasu, a z té DNA, která se vlastně vyizolovala z jeho ostatků. Konkrétně tady to sjednocení se dělalo na mitochondriální DNA, což je vlastně DNA z organel mitochondrií, není to ta celková DNA. A bylo zjištěno, že je tam plná shoda DNA vyizolované z kořene zubu, právě z té lebky, s tou DNA získanou z vlasu jeho oblíbené knihy, konkrétně té knihy Astronomie. Takže tím pádem se získal prakticky důkaz, že se podařilo nalézt a identifikovat ostatky Gregora Johanna Mendela. Tady jenom pár informací, jakým způsobem se ta získaná DNA izolovala, protože tam je potřeba předejít kontaminaci, samozřejmě po tak dlouhém pobytu v zemi, tam je spousta bakterií, už jsme taky o nich dneska slyšeli, tak proto se je snaha tu DNA izolovat z míst, kde je co nejméně dostupná právě pro ty bakterie, což jsou vlastně kořeny zubů například. Takže ještě navíc se tam prováděly speciální chemické procesy, které vlastně měly odbourat jakési postmortem změny v DNA, ke kterým dochází. No a po té izolaci se provedlo přečtení teda toho genomu Mendelova a podařilo se nám získat z těch
kódujících genů vlastně 99% toho takzvaného exomu, což je to 1,5% genomu, ty geny, které skutečně kódují nějaké proteiny. A pak jsme tam studovali, jaké mohou mít onemocnění. Takže my jsme na to použili genové panely, které používáme běžně v diagnostice pacientů, takže máme panely genů, které analyzujeme u pacientů s rakovinou, neurologickými onemocněními, kardiologickými a podobně. Kromě toho jsme určili také jeho krevní skupinu, takže měl krevní skupinu 0, což je druhá nejčastější krevní skupina, a RH faktor pozitivní. A tady bych zmínila vlastně některé úplně nejdůležitější nálezy, co se týká jeho zdravotního stavu, tak vlastně podle Mendelových zákonů je dědičnost dominantní nebo recesivní. A právě s tou dominantní dědičností jsme našli gen, který se jmenuje KCNE2, což je takové nic neříkající, ale je to gen, který způsobuje takzvaný Andersen-Tavilův syndrom, který se projevuje postižením srdce a svalů srdečními arytmiemi. A zdá se tedy, že právě tato mutace, kterou bychom dneska nazvali, je to mendelistické onemocnění, tak ta způsobila i jeho poměrně častou smrt v těch necelých 62 letech. Ten syndrom Andersen-Tavilův je poměrně vzácné onemocnění, které postihuje asi jednoho člověka z 1 milionu lidí, čili on sám nesl takovou to vzácnou mendelistickou dominantní mutaci. Pak měl ještě několik autosomálně recesivních mutací, to je vlastně ty, kde musí tu mutaci zdědit od obou rodičů, aby se nějakým způsobem projevila, tak tady například to byla varianta nebo mutace v genu pro růstový faktor, který může zvyšovat pravděpodobnost vzniku rakoviny prostaty nebo dalších nádorových onemocnění. Jiné varianty měl třeba v určitých genech pro biochemické dráhy a také měl alternativy v genech pro třeba ukládání vápníku v kostech. V tomto případě vlastně šlo i o pozitivní změnu, měl vyšší, lepší ukládání vápníku. A podařilo se také vlastně ukázat, že určitý takovou alternativu nebo polymorfismus měl genu CELF4, který byl popsán, že právě může přispívat k té nervové labilitě, čili on skutečně k té nervové labilitě, kvůli které možná neudělal zkoušky, mohl mít nějaké už genetické predispozice. A teď ještě pár slov k těm poznatkům, něčemu možná, co už není ta lékařská genetika, ale možná někdo to nazývá taková rekreační genetika. Tady to se týká jeho vzácného původu, taky už jsme o tom před chvilkou slyšeli. A konkrétně jsme udělali stanovení haploskupin podle mitochondriálních DNA, což tato skupina, nebo to je po mateřské linii, takže pokud hodnotíme mateřskou linii, tak jeho haplotyp byl H1C, čili ta jeho pramáti byla vlastně Helena a je to taková typická středo-západoevropská skupina, tak jak vidíme na té mapce. A pokud jsme se podívali na otcovskou linii, tedy Y, haploskupinu podle chromozomu Y, tak má taky typickou jednu z nejčastějších skupin, a to R1A. Tak tady zase vidíme tam, kde je ta žlutá barva nejsitější, tak tam je nejvyšší zastoupení této skupiny. Potom v západní Evropě potom je to R1B. Na závěr ještě bych řekla jenom pár slov o jeho fenotypových znacích. Tady máme několik jeho zachovaných fotografií, ale z té doby byly vlastně všechny černobílé, čili jsme nevěděli přesně, jakou měl třeba barvu očí, barvu vlasů. A kolegové z laboratoře molekulární antropologie na Přírodovědecké fakultě
udělali analýzu podobnou, jaká se dělá ve forenzních laboratořích, kde vlastně se třeba je potřeba z důvodu nějakých trestných činů zjistit více informací z DNA. A zjistili, že barva očí byla modrá a vidíme to tady na tomto obrazu, který, tady není to fotografie, je to obraz Aloise Zenkera, který vytvořil krátce po jeho smrti a tady vidíme, že skutečně to vypadá, že ta barva byla modrá, barva kůže charakterizovaná jako střední a barva vlasů taková špinavá blond, bychom řekli, čili to velmi dobře sedí i s tím obrazem. Co ale úplně nebo jenom částečně můžeme spekulovat z těch fotografií a obrazů, jsou geny, jejichž některé mutace nebo polymorfismy znamenají tendenci k plešatění, dá se říct, k menšímu k úbytku vlasu a vidíme, že on skutečně měl takové už tady velké kouty, by se dalo říct. A ještě kolegové tedy studovali, zda měl sklony k předčasnému šedivění a ty se tedy nepotvrdily. A úplně na závěr se podařilo zjistit nějaké informace o jeho chuťových preferencích nebo i zvykům či zlozvykům. Tak tam jsou některé polymorfismy, které můžou odhalit, jakým způsobem člověk cítí třeba i hořkou chuť, tak on právě měl menší schopnosti cítit hořkou chuť chininu. Dělá se takový test chutnačů nebo nechutnačů a to tak, jak člověk cítí hořkost látky, která se ve zkratce nazývá PTC, je to hořká látka a někteří tu látku hořce cítí a někteří necítí. A on tedy byl ten takzvaný nechutnáč, to znamená, že mu to hořké nepřipadalo, třeba ty brukovité rostliny, což ale znamená, že díky tomu může mít vyšší predispozice nebo tendenci třeba ke kouření. A víme, že on tedy byl silný kuřák a další varianta se našla v genu CYP2 a 6, je to takové složité označení, který ovlivňuje metabolismus nikotinu a predisponuje právě k vyšší spotřebě cigaret nebo k vyšší intenzitě kouření. A on tedy denně vykouřil přes 20, tehdy to nazývali Viržinka, takže byl skutečně poměrně silný kuřák a také měl predispozice k vyšší spotřebě kávy. A v kuchařce, která byla vydaná na základě informací z Mendlové kuchyně právě v tom opatství, tak víme, že se tam káva poměrně často podávala, tak možná to souvisí i právě s těmi jeho predispozicemi. A poslední zajímavost, měl genomu predispozici, že preferoval kyselou chuť a z dopisů, které si psal s maminkou, se ukázalo, že často jí žádal o to, aby mu poslala nějaké zavařené okurky, takže asi to bylo opravdu tak, že měl rád kyselé, takže to skutečně sedí s tím, co se odhalilo i v jeho genomu. A také se ukázalo, že byl typ skřivána. Víme, že od časného rána pracoval ve skleníku, kde analyzoval ty tisíce rostlin hrachu. Takže máme na to teď i jakési vědecké důkazy, které více dokreslují jeho život. Tak na závěr já už bych jenom poděkovala všem kolegům, kteří se na těchto analýzách podíleli, především také za spolupráci augustiniánům, magistrátu města Brna, archeologům, antropologům, genetikům, jak přírodovědcům, tak lékařům a všem dalším, kteří se těchto analýz účastnili. A pokud by vás to zajímalo, tak jsme to popsali tady v této knížce, kde jsou popsány ty detailní experimenty. A myslím si, že tedy Mendel je osobností inspirativní, která
i nás inspirovala, inspiruje, bude inspirovat v mnoha oblastech a myslím si, že on skutečně měl ten záběr velmi široký od vědy a techniky až po filozofii a umění, takže můžeme být hrdí, že žil a pracoval v Brně, v našem městě a třeba na něj někdo z dalších věců naváže. Tak děkuji vám za pozornost. Ještě než donesete ten mikrofon, tak mě teďka napadla, bych tady rád citoval slova Marka Orka Váchy, který měl tu zádušní mši krásnou a potom v jednom časopise, v jednom čísle Vesmíru říkal o Mendlovi, že záblesk jeho nezdarů mu osvětlovala cestu. Což je nádherný, že opravdu, jak tady říkala Šárka, kdyby uspěl u všech těch zkoušek, tak by prostě nebyla dneska ani genetika tak tam, kde je třeba. Jenom díky těm nezdarům prostě jsme se posunuli takhle dál, jenom díky těm nezdarům se to stalo. Čili člověk by měl to takhle i nahlížet v životě, že kolikrát to, co si myslí v tu chvíli, že nezdar, může být nakonec ohromná výhra. Ještě si dovolím teda, tady pokud bohužel jsem nezvládl vzít víc, kdybyste měli zájem milníky genetiky, jsem sepsal takový 12 zastavení od Mendla po současnost, tak kdo bude rychlejší, tak si pak, tak tady pak můžete vzít pár kousků. Chci se zeptat vás, pane profesore, když vezmeme tu hypotézu těch Black Smokerů, že to byla možnost, že vznikl život tam, tak je spíš pravděpodobné, že vznikl u jednoho, anebo simultánně na více místech planety? Mm-hmm. A jestli teda život vznikl fakt jako na jednom místě, nebo... To je krásná otázka, ale odpověď je velice těžká, protože opravdu ty 4 miliardy let nám tak strašně rozostřili tu optiku, že se dneska můžeme jenom tak jako dohadovat, jak to mohlo být, aby to bylo v souladu se zákony fyziky, chemie. Já spíš bych se přikláněl k tomu, že to mohlo být spíš unikátní místo, protože potom to rozšíření už není takový problém. Ono, vemte si, že opravdu život byl zakódován jako v hmotě. Před Země vznikla 4,5 miliardy let zpátky a před 500 miliony let, prvních 500 milionů let byla nepochybně sterilní. To tady byly drsné podmínky, bombardování, meteority, radioaktivita vysoká, vulkanická činnost ohromně vysoká. A poté, co vlastně mohla vzniknout třeba voda, první oceány a moře, tak za pouhých 100 až 200 milionů let už tady máme docela složité formy života. To znamená, jakoby fakt někdy se říká, jakoby to bylo inherentní vlastnosti hmoty, že ten život vznikne. Čili je možné, že to mohlo vzniknout na více místech, ale já spíš bych si typoval teda, že ne. Ale opravdu to je jenom takové dohady, to nemůžeme podložit ničím. Nejdříve byly nalezeny ty Black Smokers u Galapág a potom i jinde, ale dneska už dokonce nejsou jenom Black Smokers, ale jsou i White Smokers, které nejsou tak horké, jo, a také tam vyvěrá, jako voda není tak přehřátá, ale jako taky bohatá na různé ty minerály. Takže i to je taková novinka, ti bílí kuřáci. Moc krát děkuju za krásné přednášky. Děkujeme. Mě by zajímalo, jak je to s přesností v současné době se sekvenováním. Vy jste zmiňoval, že ty starší práce vlastně nezahrnují třeba ty centromerické sekvence. Jak je to v současnosti? Ano. Můžu, Šárko? Jinak máš přednost. No, je to tak, že dneska jsme úplně v jiné době, než jsme byli před několika desítkami let. Dřív bylo sekvenování jednoduché, bylo takzvané Sangerovo sekvenování, bylo Maxim Gilbertovo sekvenování, ale dneska máme next gen, takzvané next gen sekvenování, to znamená, překládá se to ne jako příští generace, většinou jako druhé generace, protože už zase máme sekvenování třetí generace. Jo. To jsou úplně jiné technologie, které
jsou založeny na jiných principech a jsou hlavně masivní paralelní. Dneska můžeme ohromné počty těch sekvenačních reakcí dělat paralelně. A dneska už jsou takzvané jako long read sekvence, kdy je dokonce možné číst end-to-end od jednoho konce chromozomu k druhému konci chromozomu. Jo? A vlastně díky tomu, že máme ty long read sekvenační metody, jako je třeba Pacific Biosciences nebo Oxford Nanopore, to jsou takové dvě hlavní firmy v dnešní době, tak ty u nám umožní pročíst celou tu centroméru prostě z jednoho konce na druhý a zakotvit to nějak. Takže ty problémy těch prvních starých metod, kdy třeba ta čtení měla třeba 1000 bází jenom, jo? To už je dávno pryč. To už je úplně nádoba dneska. Možná k tomu, Šárko, že jsi tady na to odborník, řekneš taky? Já k tomu doplním, že vlastně dneska už je, dá se říct, téměř standardem, že i u pacientů, kteří trpí nějakou chorobou a třeba se neví, je potřeba pro diagnostiku nebo neví se, jaký má původ, tak se sekvenuje ten exom a exom jsou právě všechny ty kódující geny, kterých je zhruba 20 000. Takže toto se běžně dělá a začínají se analyzovat i na té rutinní bázi celé genomy a my třeba právě v této době dokončujeme projekt 1000 českých genomů, to znamená, že jsme nazbírali vzorky z celé republiky s rovnoměrným zastoupením v jednotlivých krajích podle toho, jak v kterém kraji žije počet obyvatel. A brzo, řekněme za 2-3 měsíce, budeme mít kompletní databázi, takže budeme vědět, jak zhruba vypadá takový typický genom obyvatele České republiky. A nejenom to, na evropské úrovni existuje projekt Milion evropských genomů, čili tam zase každá země by měla přispět určitým počtem, aby jsme vlastně viděli, jak vypadá ten i celoevropský genom a jak se jednotlivé genomy v jednotlivých oblastech od sebe liší. Takže je to skutečně hrozně rychle rozvíjející se oblast a věříme, že tady ty výsledky, není to jenom pro vědu, ale bude to velmi brzy sloužit i lékařské diagnostice. To chci právě dodat, že to se vyvíjí takovým tempem, že když se přečetl lidský genom, tak už tehdy mnoho vědců mluvilo o tom, že se blíží doba, kdy přečteme každého jedince na naší planetě. Jo. A další krok je, že nejenom jedince, protože máme nějaký genom, má jedna naše buňka a naše jiná somatická buňka může mít jiný genom třeba trošičku. Jo. Jsou tam určité somatické mutace. Já si myslím, že opravdu nastane doba, kdy přijdete k lékaři, on vám prostě přečte genom a budete moct číst i různé buňky. Dneska se dělá single cell genomics, takzvaná, kdy z jedné jediné buňky jste schopni učit se, přečíst ten genom. Jo? Čili bude se jednotlivé buňky číst jednoho organismu. To je úplně nekonečný proces. Ty firmy budou mít ohromné pořád přílivy jako zájemců. A žádná věc, žádné zboží jiné na světě nezlevnilo milionkrát jako sekvenování. Zlevnilo milionkrát. Žádné jiné zboží takové neznám. Jo? To je úplně fascinující. Já bych doplnila, že vlastně to, co říkáš, už třeba částečně je i realita. Třeba u onkologických pacientů, kde vlastně se odebere nádorová tkáň, třeba i z více částí nádoru nebo v různém období a udělá se ten genom nebo exom a pak se vezme zdravá tkáň, ten vlastně dědičný genom a na základě toho se sleduje vlastně, jak kolik mutací v tom nádoru vzniklo a dá se říct, že vlastně všechny nádory mají řadu mutací, takže nádory jsou jakési vlastně geneticky modifikované buňky, které jsou v našem těle a ty mutace se tam vyvíjí a často v tom nádoru jsou různé klony s různými mutacemi a ty klony spolu ještě navíc bojují někdy. Některý klon je agresivnější, ten rychleji roste, pak třeba zareaguje na terapii, přeroste ho jiný klon. Takže toto všechno už jsme schopni i běžně dělat v diagnostice, že sledujeme, jak ty klony se vyvíjí a jak spolu tady bojují. Evoluce in situ. Tak já samozřejmě také děkuji za velice krásnou přednášku, ale já mám otázku etickou. Dokážeme přečíst genom? Teďka tady jsme se dozvěděli o panu Mendelovi, jaký měl nemoci, predispozice. Co když to všichni budeme vědět o všech, někdo to ukradne z nějaké databáze, co s náma udělají pojišťovny a životní pojištění?
Jo, já začnu klidně. Já jsem kdysi dávno, mě požádal Marek Vácha, protože to je můj spolužák, on je bioetik, kdysi, když dělal disertaci, tak mě poprosil, jestli bych si přečetl tu strašně tlustou jeho krásnou ta disertaci. Tehdy jsem si dělal s velkým zájmem poznámky o té bioetice. Tam právě on se zabýval právě těmito otázkami jako dopadů etických a právních dopadů sekvenování lidského genomu. Do dneška z toho čerpám při výuce, mám o tom asi dvouhodinovou přednášku pro studenty v rámci předmětu evoluční genomika, který přednáším už leta, o tom, jako jestli to chceme třeba vědět, jo? To je jedna věc. Jednak teda, že to může někdo zneužít, to je samozřejmě riziko určité, ale jestli to vůbec jako chci třeba vědět, jak jsem říkal o toho Alzheimera, chci to vědět, jo? Nebo Huntingtonova chora, to je věc, kdy vlastně to je v podstatě rozsudek smrti, chci to vědět nebo to nechci vědět. Jo? A to je potom jako těžký, potom člověk třeba vidí jako trávu, růst, už vidí tu nemoc a přitom vůbec nemusí přicházet, a nebo zase se může někdo říct, dobře, pokud existuje léčba, tak je to jasný, chci to vědět, připravím se a absolvuji léčbu, anebo aspoň zařídím se podle toho, jak bych postupoval. A s tím rizikem, to je jasný, to prostě je vždycky tak. Tady ty věci mají i tu etickou otázku, právě proto 5% zdrojů peněz, které byly na sekvenování lidského genomu, 5% bylo vymíněno, vymezeno na tyto etické a právní otázky, tomu se říkalo ELSI. Jo. A oni měli povinnost, ti badatelé, se tímto zabývat, jestli třeba, nevím, tam vím, že si vzpomínám, že bylo třeba povolání pilota. Má zaměstnavatel právo znát riziko nějaké alely, která zvyšuje to, že upadne do bezvědomí. Mám pocit, jestli teď se nepletu, jestli to je u hemachromatózy, teď si nesu úplně jistý, u nějaký tyhle z ty nemoci, je vlastně riziko, že upadne ten člověk do bezvědomí s vyšší pravděpodobností. A jestli má ten zaměstnavatel z těch aerolinek třeba právo toto znát nebo ne. Jo. Teď to je opravdu těžký, pojišťovna má to právo znát. Marek Vácha to tam krásně říkal, on doporučuje, aby obě dvě strany měly v každou dobu stejné informace. A pak je možné uzavřít normální dohodu jako smluvní jako pojištění. Jinak, že třeba já si nechám tady udělat analýzu, zjistím, že mě čeká nějaká vážná choroba, zatajím to před pojišťovnou, nechám se pojistit a pojišťovnu potom pěkně vyčerpám. A nebo naopak, pojišťovna si nechá udělat analýzu, řekne, požádá mě o to, a pak jako mě nepojistí. Jo. Opravdu asi by mě obě dvě strany by měly mít stejné informace. Promiň, já zase doplním a ráda bych řekla, abyste jako v současné době neměli strach, že pokud byste šli k lékaři a dělal vám analýzu DNA, že můžou nějaká data uniknout. Skutečně ty data, pokud existují, tak jednak, aby vůbec ta genetická analýza se vám mohla provést, tak s tím musíte souhlasit, musíte podepsat informovaný souhlas a v tom také označíte, jestli chcete znát třeba i takzvané náhodné nálezy, protože je možné, že lékař třeba indikuje analýzu několika genů, ale když se analyzuje celý genom nebo ten exom, tak se může tam objevit nějaký nález, třeba který se týká úplně jiného onemocnění, než se kterým se léčíte. Takže pacient má ale možnost indikovat, jestli chce ty náhodné nálezy vědět. Kromě toho ta data, ta jsou velmi pečlivě uchovaná na zabezpečených serverech, takže to nikde nekuluje po internetu. Existují na to právě i na té celoevropské úrovni, vzniká takzvaná genomic data infrastructure, kde jsou speciální ty úložiště, na které se skutečně nikdo nemůže dostat k těm originálním datům. Tak já bych teda neměla strach a samozřejmě pokud někdo ty údaje chce sdělit, tak je sdělit může, ale neměly by určitě nikde uniknout bez svolení toho daného člověka, o jehož genom se jedná. Jestli můžu, já jsem to tady chtěl ještě aspoň ukázat ten slide, ale nepodařilo se mi to. Chtěl jsem vás pozvat, dělám od minulého června, minulého roku, na stará kolena jsem se dal na youtubera a každou středu vždycky v 10 hodin dávám nové videjko, je to tak 8-9 minut, takový kratoučky videjka jsou to. O všem tom, čem jsem tady mluvila, ještě mnohonásobně jako víc věcí. Všecko to, co třeba, kdyby vás něco z toho zajímalo, tak je tam propracované do větší hloubky, takže chtěl jsem vás pozvat.
sledujte, pokud by vás to zajímalo a chcete se dozvědět víc, tak tohle je ideální příležitost. Jinak ještě tu knížku jsem chtěl tady ukázat, tady myslím tady knížku, kterou taky jsem tam měl na posledním slajdu, Tajemství genu, od vzniku života po genom člověka, stejný název jako ta přednáška, ale myslím si, že už asi těžko seženete, vydala to Akademia v roce 15 už. Jo, takže to jenom pro zájemce případné, pro na hlubší čtení další.